Krásný dobrý den, přátelé. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska se společně zase podíváme na další cestu ke slávě. Vzhledem k tomu, jaký typ videa to je, o tom, že to je spíše hodně o mluvení a o nějakým takovým způsobu práce, přímo jakoby v hubu FIFA nehraje se prakticky, hraje se jenom ten jediný rozhodující zápas. Vy z vás, co sledujete cesty ke slávě, tak víte. Tak to bude s kamerou, protože to je tak více interaktivní. Taková malá zkouška i do budoucna, jestli bych tady zrovna tady tu sérii streamoval, což by asi bylo fajn. Takže to takový pro vás, aby to bylo více interaktivní mezi vámi a mnou, alespoň tady tím směrem. Posledním, vlastně od včera, se vám zveřejnilo takový indicie, vlastně pouze dvě indicie, co týče obrázku. Za koho se bude hrát, samozřejmě jako vždy se jedná o trenéra a jako vždy se jedná o tým. No a vy jste ve svým podstatě hnedka na první dobrou uhodli. Byly tam další mimochodem zajímavý tipy. Řešili jste tam i další týmy, které by byly docela zajímavými jakoby pro cestu ke slávě. Takže se nad tím určitě zamyslím. No a teď už se pojďme podívat, kdo bude trenérem a jakého týmu. Takže jak jste mi viděli, týmem, za který budeme hrát, je Brighton Hove Albion. Vy jste si o ní psali už v předchozích cestách ke slávě. I hnedka na úvod chci říct, že jsem nevybral Plzeň momentálně, protože teď byly vlastně dvě cesty ze slávy. Jedna byla ze slávy, druhá byla za Spartu, takže teď jsme si českých týmů užili dost. Plzeň bude, to jsem slíbil už dřív, takže Plzeň bude taky. A taky bych chtěl říct, že nebudu pokračovat druhýma dílema ze Spartu ani ze slávy, protože myslím, že to stačilo. Cesta ke slávě prostě byla, splnila veškerý parametry tak, jak měla. A já potřebuji mít volný save, protože ve FIFA můžete mít jenom 8 saveů. A já potřebuji mít nějaký volný pro určitou práci v Howardově, cestě a tak dál. Takže to už nebude, tak snad vám to nebude vadit, já vymyslím něco dalšího. Takže týmem je Brighton a manažerem je Laurent Blanc. Brighton Hove Albion asi nemusím nějak dále představovat, je to tým známý s obrovskou historií a váže s tím takový zajímavý příběh, kdy prakticky málem ten tým vypadl z profesionálního fotbalu, mohl být jeho konec, rozhodl to jeden jediný zápas. Je to ve svým podstatě hodně zajímavý. Já jsem ve FIFA 19 za Brighton hrál kariéru, kterou jsem vlastně tenkrát zkoušel poprvé natáčet, to byla možná FIFA 18, pardon. A už tenkrát se to docela líbilo a to mě nikdo nesledoval. Nicméně naším manažerem bude Laurent Blanc. Já v té cestě ke slávě víte, že se nebo celkově víte, že se vždycky snažím k tomu dát nějakého manažera, který by prostě dával smysl a bylo by to realistický. Takže Laurent Blanc je bývalý trenér Paris Saint-Germain, který podle Transfermarktu by měl být momentálně bez zaměstnání. A je to manažer, o kterým se hodně uvažovalo, že by Brighton přebral, protože hodně se řešilo to, jestli to Brighton myslí vážně, protože Brighton dlouhodobě v Premier League jako nikdy není nějak úspěšný, většinou je to opravdu nad hranicí sestupu. A Laurent Blanc trénoval právě PSG a hodně se o něm uvažovalo, nakonec teda se trenérem nestal, byl to taková jako druhá asi jako nejpravděpodobnější varianta. No a vzhledem k tomu, že Brighton se ani letos moc nedaří, nějak extra, tak zkusíme, jak by to vypadalo, kdyby se týmu právě Laurent Blanc, tento francouzský trenér, ujal. Než se do tohoto videa pustíme, tak bych chtěl přivítat novýho permanentkáře, který se připojil k mému kanálu. A tím permanentkářem je Alex Matis, takže děkuju, že jsi si pořídil permanentu, děkuju za to, že mě podporuješ. Celkově bych chtěl poděkovat na obrazovce všem držitelům permanentek, konkrétně jmenovitě držitelům VIP permanentek, kteří mají přednostní přístup k videům. Vzhledem k tomu, jak náročný to je, tak nevím, jestli tohleto video sledujete den předem, možná sledujete ráno předtím, než večer vyjde. Tady to bylo dost časově náročné, že se omlouvám, pokud to není s dostatečným předstihem, jinak držitele VIP permanentek postupně to navyšujeme, už se mi daří vydávat ty videa alespoň den předem, takže postupem času byste to měli sledovat až týden dopředu. Pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like, taky odebírat dole pod videem můj kanál, protože roste to strašně moc, děkuji za vaši podporu, ale každý odběr, který nemáte a dáte, je zase další podpora. Za to budu moc vděčný. Samozřejmě si povolte oznámení, pište do komentářů a pochopitelně, pokud si i vy chcete zakoupit permanentku a podpořit mě, budu moc rád.
protože třeba i tady ta kamerka taky nebyla pas zadarmo, takže je to fajn i pro mě, že z toho můžu něco třeba i uhradit. Teď už se pojďme teda pojat do dnešního videa. Ještě nejdřív, než se do všeho vrhneme, tak si ještě pojďme říct pravidla cesty ke slávě. Vy, co sledujete pravidelně, už těch cest ke slávě bylo několik a je to brutálně populární, tak víte, to první pravidlo, který tady je, je, že vlastně odehrájeme v jednu jediný videu celou kariéru. To video trvá, dejme tomu, nějakých 50 minut až hodinku a půl, záleží na náročnosti toho týmu a vůbec toho, co se hraje. Hlavním cílem je vyhrát Ligu mistrů. S tím týmem, který přebereme, prostě chceme vyhrát Ligu mistrů. Můžeme koupit absolutně. Můžeme koupit absolutně kohokoliv, s tím, že ale se na to váže to, že se snažím co nejvíc udržet realističnost přestupu. To znamená, není to tak, že bych teď vzal Brightona, nakoupil jako blázen a za rok vyhrál Ligu mistrů, jako jsme to třeba udělali s Newcastlem, to byla ale taková jenom oddechovka. Ale spíš se snažím brát ty hráče, který by reálně do Brightonu šli a většinou třeba do 5 sezon to zvládnout, vyhrát Ligu mistrů, co se nám velice často daří. Dalším pravidlem je, že všechny zápasy se simulují, to znamená celá kariéra je simulovaná, nehraje se nic. Jediný zápas, který si můžeme odehrát, je finále Ligy mistrů, popřípadě v některých cestách ke slávě, jako to bylo třeba za slávy, tak to může být finále Evropské ligy. Za Brighton bych to rád dokoupal do finále Ligy mistrů, takže to je zápas, který si můžeme zahrát. Jiný omezení to nemá, takže to je k pravidlům. Od dnešního videa najdete na mém Discordu, udělám vám tam chat, kdy vlastně budete moct, kdy tam budou screenshoty toho, jak ten trenér je vytvořený, takže si ho budete moct vytvořit sami. Myslím si, že zrovna dneska se mi trenér povedl teda extrémně, že je velice podobný. Kdyby ještě byly bývalé Wi-Fi brýle, tak je to úplná špička. Takže pokud byste si chtěli trenéry vytvářet, tak vám dám manuály, jak je budu zase vytvářet dál, tak vám manuály budu dávat na Discord. No a teď už se bez dalšího zdržování pojďme podívat na náš tým, na Brighton, na to, co se s ním dá nebo nedá dělat, jaký mají hráči potenciály a samozřejmě taky s jakým budgetem budeme kalkulovat, co nás tady dneska všechno čeká v dnešním díle. Takže úplně na úvod se pojďme pát na peníze, protože to bude zásadní věc, trošku to poupravíme. Nicméně tedy, co se týče financí, tak jak vidíte sami, tak k dispozici máme rozpočet nějakých 38 milionů. To není moc, není to ani málo, možná to můžeme ještě zvednout nějakých 40 mega, dejme 40 mega. Takže 40 milionů rozpočet na platy nějakých 137 tisíc, což jako opravdu není nic jako velkého vzhledem tomu, co chci dělat, ale vystačit s tím musíme. Aktuální týdenní plat je zajímavý údaj, je to milion a já si myslím, že by se nám to mohlo podařit srazit. Protože a jelikož tohle to je přátelé náš tým, takže pojďme se na to podívat postupně, pojďme se podívat, kdo tady vlastně reálně zůstane a kdo půjde pryč. Opět, vy co sledujete, tak víte, já se snažím ten tým co nejmíň měnit, jenom to, co je opravdu nezbytně nutné. Občas to nejde, občas prostě musíte. A v Brightonu to bude hodně náročný, protože Brighton má obrovskou střídačku, strašně moc hráčů na hostování a ty hráči jsou jako tragický jen tak mezi náma. To nejsou ani hráči, kteří by měli potenciál, nejsou ani dobrý teď. Já nevím, co se stalo s Brightonem, že má jako fotbalisty prostě tady 56, 58, 54 prostě, ale ty hráči fakt nemají ani žádný potenciál. Nicméně, budeme to brát tak, kdo reálně bude hrát a pojďme se pát, který pozice budeme reálně řešit. Brankář, Sanchez, momentálně hodnocení 77, potenciál nějakých 83, takže myslím si, že ten klidně v bráně může zůstat, nemusíme ho ani nějak řešit a pozice brankáře je relativně vyřešená. Další pozice, která je vyřešená, je pozice levýho obránce, tam hraje naturalizovaně levý krajní obránce, ale můžeme předělat Kukurela, hodnocení 80, potenciál nějakých 85, takže ani Kukurelu nemusíme nějakým způsobem řešit. Nemusíme řešit ani pozici pravýho obránce, protože na pozici pravýho obránce pošleme tady Lamptyho, takyho přeorientujeme momentálně hodnocení 74, potenciál nějakých 84, takže ty kraje obrany máme opravdu v pohodě vyřešený. Další pozice, které jsou vyřešené, jsou pozice středních defenzivních záložníků. Za prvý tady teda Bissouma, který má hodnocení 80, potenciál někam k 85. Pak je tady Gross, ale ten hrát nebude. Do hry pošleme
Moudera, který má teď hodnocení 74, potenciálně k 83. Opět to jsou hráči, kteří můžou klidně zůstat, tak jim musíme jako lokovat s tím, že ty potenciály jsou hodně výchozí. Vzhledem k tomu, že budeme plánovat tréninky, tak je možný, že hráč se má prostě potenciál 83, jako je Moudera, tak dokráčí klidně k 86, klidně může k 87, není to žádný problém. Další vyřešená pozice je pozice středního ofenzivního záložníka. Tam pošlám McAllistera. McAllister má takové hodnocení 76, potenciál nějakých 82. A další pozice, která je vyřešená, je pozice hrotového útočníka. Tam je takový Mopey, který má hodnocení 77, potenciál 82. Ale to nebude náš primární útočník. Bude to náš primární útočník do tu sezónu. Ale po sezóně se nám vrátí z hostování ze Stoke City Abdallah Sima, který momentálně je vedený jako pravý záložník, ale my ho přeorientujeme na útočníka. Má takové hodnocení 74, potenciál má někam 85, takže si uděláme hru toho útočníka číslo 1 s Abdallaha Simi. Takže vy, co jste se tak nějak pozorně koukali, tak už teď víte, že budeme řešit pozice stoperů a budeme řešit pozice krajních záložníků. Co se týče ostatních hráčů, co tady jsou, nic extra zajímavého, žádný hráč, který by měl nějaký extra zajímavý potenciál, takže ve svým pozadí to můžeme všechno pryč. Opět, vy co sledujete, tak víte, co se teď bude dít. Říká se mi to těžce, ale dětci jdou pryč. Vzhledem k tomu, že mi za měsíc bude 30, tak budu vyhazovat 30-letý dětky, tak je to takový jako pro mě dost jako srdcový. Nicméně je to způsob, jak vydělat peníze, snížit platový rozpočet, získat peníze na přestupy a ve své podstatě vyházet to, co není potřeba. Standardně bych to nedělal, standardně bych si hráče jako třeba Duffy, Gross prostě nechal, ale v cestě ke slávě to není možný, jsou to hráči, které nás limitují. Takže to všechno okamžitě posíláme na přestupní listinu. Všechno, co je prostě 30, okolo 30 ve své podstatě a nemá to pro nás žádný potenciál. Ve své podstatě pošleme pryč i Weltmana, Duffyho, všechno to prodáváme, Webster. A teď ještě tady ty špatný McGill, 21 let, nemá smysl. 16 letý Ferguson by tady zatím mohl jít na hostování a zlepšit se. To samý Turns, to jsou mladí hráči, kteří ještě můžou něco se zlepšit a pak je prodáme dráž. Takže to pošlem na hostovačky tady ty mladý kluky. A to, co je 20, už dáme na přestupy, protože ve 20 už je to opravdu jako bez nějakého velkého očekávaného nárůstu. Nicméně tady spousta hráčů, kteří můžou na tu hostovačku jít. Ani hráči, kteří jsou momentálně na hostování, nejsou nějakým způsobem zajímaví. Kadra, Kozlovský, Šerpen, Zekiry nejsou, takže až se z hostování vrátí, tak půjdou na prodej. Jak se mi vidíte na tom hostování těch hráčů hrozně moc. Estigard, Van Heke, Zekiry, Undav, Abdallah Sima, Šerpen, Mitoma, Kozlovský, Kadra, Connolly, Clark, Andon. Jako dlouho jsem neviděl, že by měl nějaký tým tolik hráčů na hostování. Tak, talenti, máme tady zase, hlejte se, každou kariéru, kterou pustím, mám prostě tady toho zabagovaného hráče. Prostě je to teď v každý kariéře můj ultra talent, který tady je, tak je prostě zabagovaný brankař, který vzhledem k tomu, jaký má dispozice, by pravděpodobně asi měl hrát napadání 99, výskok 87, zrychlení, mršnost. Asi by jako měl hrát středního ofenzivního záložníka prostě. A mám ho tady v bráně, to je prostě peklo. Pak je tady Varias, ten je nezajímavý. A pak je tady ještě Tremblay, který vypadá docela slušně. Takže mu nastavíme nějaký plán. Krajního hráče potřebujeme, to je v pohodě. Takže juniorka nic moc, nicméně máme tady 4-zvězdičkovýho skauta. Takže si dáme scouta tady do Anglie, pochopitelně na 9 měsíců, není s tím problém. A najmeme si asi ještě jednoho scouta, mladíky budeme potřebovat, tady je Španěl třeba 500 000. A kam pak si ho pošleme? Necháme ho na ostrovech? Můžeme ho nechat na ostrovech, na 3 měsíce ho pošleme tady do Velsu. Můžeme to tady nechat prolítnout. Výzvík dávat nebudu, stačí to, nemá to úplně smysl. Očekávání vedení nás úplně nezajímá, to úplně řešit nebudeme. Nicméně máme dobrou výchozí pozici, chtějí, abychom se umístili ve středu tabulky, takže jsme s tím v cajku.
No já bych vám tady rád představil naší první posilu, jejím Nico Williams junior, který přichází z Atletika Bilbao, což si myslím, že je velice realistický přestup, za pouhých 3 950 000 liber, s tím, že čekal jsem, že ho Bilbao nepustí méněk za 4,5, takže to jsem moc rád, je mu teprve 19 let. Je schopen hrát jak levýho, tak pravýho záložníka, momentálně má hodnocení 71, s tím ale, že potenciál má někam k 86, to znamená v trošku dobrý vůle, může klidně dojet 90. Velice zajímavý fotbalista, nikdy jsem si ho nevšiml, upřímně řečeno, poprvé jsem ho zaregistroval, že bych ho mohl někam přivést, a Brighton vypadá jako skvělá volba tady pro toho fotbalistu. Je to teda Španělen tak mimochodem, i když nevypadá. Je to teda primárně pravý záložník, ale vzhledem k tomu, koho chci přivést ještě, tak bude spíš hrát asi nalevo, protože Williams je pravák, no tak ono je to asi jedno. Yeah. Tak ho necháme napravo, ono je to fuk, oni to jsou oba praváci, takže je to jedno, kdo bude hrát, takže si tady necháme zatím Trossarda nalevo. Bohužel jsem měl blídný u jednoho stopera, ale vyfoukl mi ho Everton, takže mám smůlu, takže musím najít někoho jiného. A teď tady máme druhý přestup, za který jsem strašlivě rád. Je to Mikkel Damsgaard, který nám řeší pozici teďka momentálně levýho záložníka. Přichází za 17 milionů. Tam jsem to tak nějak čekal, takovouhle částku, takže to je relativně fajn. Nicméně náš rozpočet teď dost jako zaplakal, vzhledem tomu, koho chci ještě přivést, tak to bude dost bolestivý a potřebujeme nějaký odchody, protože zatím není moc zájem o naše hráče. Nicméně Mikkel Damsgaard přichází, plat 24 tisíc týdně, docela dost. Nicméně to se nedá nic dělat. A můžete na místo Trossarda skočit do základní sestavy. Damsgaard má, jak vidíte, teď momentálně hodnocení 76, takže je slabší než Trossard, ale to mě vůbec netrápí, protože Damsgaardův potenciál je k 86, to znamená opět 90, a vzhledem k tomu, že hrajeme rozestavení 4-2-3-1, tak ty krajní hráče musí být silný a rychlý. A když vidíte Damsgaardův rychlost 84 a Williamsův 90, tak to je přesně to, co my tam potřebujeme. A vzhledem k tomu, že máme střed, nebo respektive celou zálohu momentálně, máme vyřešeno. Máme Damsgaarda, máme Moudra, máme Bissumu, Williamse, vepředu McAllistera, v útoku Mopeye, následně bude potom příchod Abdelaha Simi, Mopey bude dvojka, Sima jednička, máme vyřešený tím pádem útočníky, máme vyřešenou bránu, máme vyřešený kraj obrany, no a teď už jenom stopery. Vyřešit stopery a jsme v cajku, protože potřebujeme teď opravdu nějaký odchody, páč finančně jsme teď na tom, máme 18 milionů, 18 milionů na přestupy s tím, že to může být víc, můžeme se asi bavit o nějakých 23 dokonce milionech, ale já chci udělat jeden přestup. Původně jsem chtěl koupit Gertruydu, který je, nebo byl ještě před chvilkou hráčem Feyenoordu, jenomže bohužel mi ho vyfoukl Everton, ještě než jsem musel ho doskautovat, takže šel do Evertonu, takže možná třeba časem, ale vidíte sami, že ten přestup by byl velice realistický. Ale koho chci přivést, to by mělo být pro nás stoper číslo 1 a vůbec jakoby target číslo 1, ale vzhledem k tomu, že jsem nechtěl všechny peníze investovat do jednoho hráče, jak jsem ho teď nekupoval, je to Joe Gomez, stoper Liverpoolu. Nedovedu si představit upřímně řečeno realističtější přestup, protože Joe Gomez sice ano, je hráč Liverpoolu, nicméně nehraje, je to náhradník a ta pozice jeho je v Liverpoolu dost jako nešťastná, bych řekl, opravdu si moc nezahraje. No a tak proč nejít do Brightonu, který má nějaký ambice, nějaký cíle, je mu 24 let, jako 24 letý fotbalista, abych nechtěl vysadávat na stříhačce. Takže bych ho chtěl přivést, jenomže má to háček 30 mega, ale to je hodnota. Já si myslím, že ho nepřivedeme za míněk za 40. To znamená, že potřebuji několik hráčů prodat, získat budget na něj a samozřejmě pak se můžeme dovolit. Nicméně musím se na ještě jinýho stopera, protože Gertruda k nám přestoupí a bude se ho muset sehnat někdo jiný. No. Měl jsem to krásně vymyšlený a Evropa mi to hezky tak nějak jako vyfouknul. Nakonec jsem tady sehnal náhradní variantu. To náhradní variantou je Morato z Benfiky. Stál nás 9 milionů 400 tisíc, 20-letý fotbalista, momentálně hodnocení jenom 74, ale opět potenciál nějakých 86. Když to takhle bude kráčet dál, tak pokud pořídíme ještě teda Joe Gomez, pokud se to povede, tak dvě sezóny na ten tým nebudeme muset šáhnout, spousta hráčů se nám zlepší.
Někteří dolezou svého maxima, ty prodáme, koupíme nějaký o level lepší a myslím si, že do 4-5 let jsme reálně schopni v Brightonu tu ligu mistrů vyhrát. Uvidíme. Já jsem se, přátelé, rozhodl pro jednu věc. Já jsem se rozhodl Abdala Hasimu stáhnout zpátky z hostování, protože mi došlo, že bychom neměli žádného jiného hroťáka a potřebuji ho přetrénovat, takže ho stáhnu zpátky, dáme mu trénink na pozici hrotového útočníka, uděláme z něj klasického hroťáka, což měl trvat 8 týdnů, momentálně hodnocení 73, na pozici hroťáka by měl jít nahoru, no a protože tady nikdo není, takže já ho jsem ochoten, vlastně pro nás je dobrý, že tu první sezonu můžeme ve své podstatě hodně zjednodušeně řečeno obětovat na to, aby se nám ty hráči zlepšili. A vidíte sami, že už tady dekon svítí plus 3, takže vlastně přetrénujeme Simu, už je v progresu trénink Moudra na střední defenzivní záložníka a Kukurely na levýho obránce, ať to máme spostovaný. A pak už pojedeme na klasický vývojový plány tak, aby ty hráči se zlepšovali. Myslím, že to vypadá velice solidně a že to bude hodně zajímavý. No, vzhledem k tomu, že jsme tady nakoupili hráče za nějakých 31 milionů, což znamená, že ve své podstatě se mi podařilo vlastně za cenu Gomeze sehnat, ale vlastně další 3 hráče, proto jsem Gomeze teďko nesehnal, jako nebudu kupovat jako prvního. Vidíte sami, že týdenní platy se už podařilo snížit, i jsme nějaký hráče teďko prodali. Já vám o tom ukážu na konci přestupáku, co všechno, nicméně potřeboval bych ještě prodat tak 2-3 hráče, abychom si mohli Joel Gomeze dovolit. Protože pokud by se nám to podařilo během této sezóny, tak by to byla velká paráda, upřímně řečeno. Bač bychom nemuseli stopat řešit už prakticky celou tu obranu linii, bychom se až do konce cesty kesá bychom ji nemuseli řešit. Takže jsem nechal vytrénovat Lamptyho na pozici pravýho obránce, takže mu zůstává hodnocení 74, ale už je na pozici, na který bude hrát. A teď už momentálně může jít klasický rozvoj. Takže Lamptey je hotový, připravený a teď už jenom ať frčí chlapec. Tak, do přestupového rozpočtu nám přibyly peníze, podařilo se prodat Danka za 19 milionů, to znamená 15 milionů našeho rozpočtu, což je úplná pecka. Takže je tady pokus číslo jedna koupit Joea Gomeze, já začnu na jeho přestupové hodnotě. I když Liverpool by ho nemusel tak postarat, zkusíme jít po přestupovou hodnotu. Jako hra říká, že ho nekoupíme víc za 40 milionů. Jürgen Klopp, to třeba nechápu, vy si nemůžete vytvořit trenera s brýlem, ale Jürgen Klopp je tady má. Zajímavý. Nicméně zkusíme, co nám na to Klopp řekne. Tak co, Jürgene? No co na to netváříš? 46 milionů. To bychom byli bez rozpočtu definitivně. Zbylo mě akorát na platy, ale to se možná se s tím dá hýbat. Takže 34 bylo moc, 46, aspoň jsou ochotní jednat. Aspoň Klopp jedná, tak mu pojďme trošku naproti, začali jsme na 34, tak dáme 38 rovných. Jürgene, pojď mi trošku naproti. Co? Trošičku dolů. Já 44,5, jako je to lepší, ale furt je to málo. Zatím se nepotkáváme, no a já můžu jít teď tak na 40 rovných. Co mi na to řekneš? Tyhle, Jürgen se seknul. Strašně moc. Poslední pokus. 42. Nemůžeme být úplně vysátý. Yes! Jürgen Klopp nám klepl na 42 milionů. Takže teď už se jdem domluvit s Gomezem a Gomez bude náš a to by mohlo být klidně nejdůležitější přestup tady té kariéry, upřímně řečeno, protože Joe Gomez je ready už teď. Hodnocení 82, zatím ty hráče, co jsem koupal, tak měl hodnocení 74, 76. Gomez má už teď 82 a mohl by být zajímavý. Prolítneme si tady jednání, já myslím, že pozice klíčová, k tomu sedí naprosto jasně. Smlouva na 4 roky, bude lepší za 4 roky, dáme na 5. V cestě ke slávě, standardně, kdo sledujete mé kariéry, víte, že dělám smlouvy na 3 roky. Nicméně tady musíme na 5, tady potřebuju Gomeze co nejdýl a nesnáším, když musím navrhovat platy, já to nemám rád. Teď bude 85 tisíc, jako my si s platem můžeme dovolit, ale musí počítat s tím, že když půjde z Liverpoolu do Brightonu, tak bude brát méně, ne přece. $70,000 a dostaneš 200 tisíc bonus. Yes, dobrý. Joe Gomez souhlasil s tím, že bude brát méně, než bere v Liverpoolu. Tomu dostane nějaký cash. Takže dobrý, takže Joe Gomez je náš přátel, to byl důležitý přestup.
Tady je tady potvrzeno černé na bílém, to 42 milionů se nám podařilo urvat Joe Gomez z Liverpoolu, což si myslím, že by možná nebylo špatný, kdyby se stalo i v reálu pro tady toho fotbalistu, protože je to strašně sympatický chlapík. Nicméně, teď je náš. Takže první přestupové období máme, přátel, za sebou, s tím, že jsem se ani nevšiml, že tady je fotka Juniorské akademie, to vidím poprvé. Tohle to jsou věci, se kterými bych chtěl tady v té hře umět manipulovat, přátelé z EA. Tohle to by měly být věci, které by se měly dát upravovat, když už tady jsou. Takže rozpočet skvělej, nakonec přišlo spousta přestupů, takže nám ještě ve finále přibylo do kasy celkovo 20 milionů, takže ačkoliv jsme za přestupy dali 70 mega, tak nám ale spousta peněz zůstalo díky tady těm přestupům. Desátý přestupy, pojďme podívat, pojďme se pát na to, jak vůbec to přestupové období se vyvíjelo. Takže na hostování došel Saicedo do Santa Clary, za 8,5 milionů odešel Gross do Wolverhamptonu konkurenčního, Duffy, legenda Brightonu bych tak řekl, tak za 4 miliony do Granady, Weltman, to byl drahý přestup, 10,5 milionů do Valencie, Valencie se docela plácla přes kapsu, Sarmiento odešel do Seattlu na hostování, za 42 milionů tady přišel Joe Gomez, souverejně největší přestup nebo tady toho přestupového období. Dunk odešel do Realu Betis za 19 milionů, přišel tady Morato za 9,5 milionů z Benfiky, odešel Solly March do Atletiku Bilbao za 7,8 milionů, odešel i Alzate do Stuttgartu za 4,3 milionů, odešel Welbeck do Bologni za 2,7 milionů, Steel do Sturmu Graz za 440 tisíc, to byl nejslabší přestup. Na výměnu s Atletikem bylo místo Mareče, přišel Williams, takže docela stylový přestup, za 3 miliony nebo za 4 miliony, přišel taky Damsgaard za 70 milionů ze Sampdorie, za 17, pardon, odešel Lallana do Buruk za 4 miliony, takže to je kompletní přestupový období. Takže když se na ten tým teď podíváme tak, jak je, tak momentálně tady takhle vypadá základní sestava, tady v bráně Sanchez, obrana Gomez, Morato, Kukurela, Lamptey, záloha Bissouma, Moder, Damsgaard a William, v středním McAllister a v útoku Sima. To je teď na začátku, nicméně to neznamená, že je konec, určitě nás čekají další přestupy. Určitě zrovna tady změný McAllister, tak ten má teď hodnocení 76, potenciál 82. Když bude mít štěstí a bude se mu dařit, tak možná doleze někam se z 85, já nemyslím si to. Takže pozice středního ofenzivního záložníka je pozice, kterou asi budeme řešit. Třeba během 2-3 sezon. Další pozice, která taky bude možná k řešení, je právě Modar, který má teď hodnocení 74, potenciál 83. Otázka, kam až ten hráč dokráčí, to je samozřejmě neznámá. No a ve svým podstatě pak už jenom Sanchez bráně. Sanchez s hodnocením 77, potenciál jakých 83, je otázku zase, kam až doleze. Pokud by jako golman dokráčel 85, tak jsme asi v pohodě. Pokud by se někde zasek, tak to bude muset řešit. Uvidíme, ono hodně bude záležet, jak bude vypadat ta první sezona. Jinak další prodej už nemají smysl. Ve svým podstatě se nám oslabila i střídačka dost zásadně. Takže máme tady prostě některý slabší hráče. To se nějak udělat taky. Takže to bude asi potom v druhém přestupáku. Máme zdvojenýho záložníka, kraj, útok, defenzívu i stopera. No, tak krom krajního obránce a brankaře máme jedno zdvojený. Ale to, co jsem říkal, strašně moc hráčů je na hostování, se nám hrozně moc hráčů vrátí po sezóně. Takže tam uvidíme, jak ten tým bude vypadat, jak bude složená střídačka, protože teď je to jedno. Ale potom v závěru cesty ke slávě potřebujeme mít tu střídačku silnou, protože v nejedné cestě ke slávě rozhodlo finále Ligy mistrů právě hrát ze střídačky. Takže my jsme teď plus minus v polovině soutěže, je to teda o jeden zápas přetažený. A zatím se ukazuje několik věcí. Za prvý se ukazuje to, že máme úplně bídný skauty, protože nám nechází vůbec žádný zajímavý juniory. Nejlepší junior tam byla hodnota asi 400 tisíc. Se mi dlouho nestalo a u cesty ke slávě je problém v tom, že pokud nenajdete nějakého super juniora během prvního roku, tak už pak hrozně těžko zakomponete do sestavy. Takže s juniorama to vypadá tady v Brightonu špatně. Co taky není úplně extra, jsou, přátelé, naše výsledky.
Ukazuje se, že tohle bude zatím nejtěžší cesta ke slávě, protože třeba ty cesty za Spartu a za Slávy, který mají třeba úrovňově podobný tým, tak jsou dobrý v tom, že hrajete v relativně jednoduchý lize, třeba v té rumunský, takže ty hráči jdou rychle nahoru a vyhrávají zápasy. Takže v Premier League pochopitelně to tak jednoduchý není. No a přátelé, kamarádi, my nejsme daleko od sestupu. Respektive, co jsem tak koukal v průběhu, tak jsme chvilku dokonce byli na sestupových místech. Až teď naštěstí jsme v posledním měsíci měli dvě výhry, to je to nás zvedlo. Nicméně po 20 zápasech jsme na 16. místě, za námi pouze Bradford, Crystal Palace, Norwich a Watford. S tím, že tady máme 18 bodů na ty sestupové příčky, náskok 6 bodů, já teda věřím, že nesestoupíme. Ale tady ta sezóna bude primárně o tom, aby si ty hráči zlepšili, aby byli trošku víc rady do příští sezóny. Já myslím, že při trošku dobrý vůle bychom v sezóně číslo 3 možná mohli už bojovat o Evropu. 4 se stabilit v Evropě a 5 možná, těžko říct, nicméně teď to nevypadá dobře. A vlastně pomohlo nám v tom opravdu až ten poslední měsíc, tady máme vlastně výhru nad Brentfordem, výhru nad West Hamem a remízu s Wolverhamptem, ale jinak prohra s Chelsea, remíza s United ještě vlastně, prohra s Tottenhamem, prohra se Southamptonem, takže je to takový všelijaký, no zatím musím řečeno. Co se toho týmu týče, tak některým hráčům hodně prospěly ty změny, Gomez, ten se teda zatím trošičku zlepšil, Kukurla taky, a to ještě není přeorientovaný na toho levýho obránce, Bissouma, Sanchez, všechno to jde nahoru, to je fajn, Damsgaard, McAllister, Sima. Tohle bylo skvělý rozhodnutí, protože Sima už jenom tím, že jsem ho předělal z pravýho záložníka na hrotovýho útočníka, a to je rada i pro vás, tak mi okamžitě vyskočil na 76, čímž prakticky srovnal Mopey, který tu dobu měl 77, a teď už má 78, takže vidíte, že Mopey vzrostl o 1, než to Sima o 6. Takže už je jasný, kdo bude útočníkem číslo 1. To je asi nejzajímavější tvář zatím momentálně letošní sezóny, protože všichni ostatní jsou tak jako 1-2, nic dalšího zajímavého tady není. Takže akorát Sima a to je všechno. Nikdo jen takhle nevyskočil zatím za tu polovinu sezóny. To znamená, je reálně možný, že na konci sezóny bude mít Simu na 80 klidně. Takže přátelé, je to za náma první sezóna v Brightonu. Je za námi a musím říct, že to dopadlo vlastně na očekávání dobře, protože historicky nejlepší výsledek Brighton v Premier League je 15. místo. Myslím, že bylo 15., 17., 16. To znamená, když se páte se na tu tabulku, tak vidíte, že to je jakoby hodně blízko těm sestupovým vodám. No ale my jsme přátelé skončili na fantastickém 12. místě, když vedení chtělo hrát střed tabulky, tak to se povedlo, takže já jsem naprosto spokojený, dostali jsme se teda na 12. pozici. To znamená, že teď momentálně pro nás do příští sezóny bude asi cíl dostat se do desítky, být v desítce, nebo už se prostě pohybat někde tady okolo těch pohárů, což si myslím, že by bylo fajn docela. A je to velký úspěch, protože ta sezona se rozjela hodně špatně. Jsou tady negativa. Negativum číslo 1 jsme skončili v skóre v mínusu. To se určitě nejsem spokojený. Druhý negativum je, že na 11. Barny ztrácíme 9 bodů, 10 bodů na Arsenal, 15 bodů na Wolverhampton, 20 bodů na Everton. To je potřeba si říct, že asi na poháry je tam skoro 30-bodová ztráta, což je strašně moc, to znamená ano, skončili jsme 12. Nicméně jsme daleko jak nahoru, tak dolů, protože i na sestup je tam nějakých 20 bodů, takže je to takový opravdu střed, ale jako s velkou ztrátou, to znamená dostat se do desítky znamená smazat 10 bodů rozdílu, což jako nebude úplně jednoduchý si myslím, nicméně pokud ty hráči se zlepšejí, což by měli, tak by to mohlo být zajímavý. Co týče dalších soutěží, tak v FA Cupu jsme došli docela daleko, došli jsme až do osmifinále, kde jsme nakonec prohrali s Arsenálem. To nebyl vůbec marný výkon, protože my jsme vlastně v čtvrtém kole porazili Shrewsbury, což asi jako není úplně nic jako extra velký výkon. Předtím jsme vyřadili Sheffield Wednesday 2-0. A v druhém kole nevím, jestli jsme vůbec hráli. Možná nevím, jestli jsme to za štěstí na los, nehráli. No, takže jsme vypadli teda v pátém kole. No a do osmifinále jsme došli i v Carabao Cupu. Bohužel jsme teď měli vždycky smůlu. Teď jsme zase na pozdě narazili na Chelsea.
Chelsea nás porazila 1-0 a my jsme vypadli, jinak jsme ale kráčili zase relativně dobře. Ve třetím kole jsme tady vyřadili Rochdale, ve druhém kole jsme vyřadili Bristol City a v prvním kole jsme vyřadili nějakýho taky Joudu, kterýho tyko nikde nevidím, ale to relativně nepodstatný asi, i to jedno. Takže to taky nebylo jako úplně špatný osmifinále. Když to jsme kolem a kolem, tak osmifinále dvou anglických pohárů a 12. místo v lize, vesí v podstatě jako vůbec není neúspěch. Myslím si, že to je docela fajn, že se to zadařilo. Jinak co týče ligy, tak ligu vyhrál Liverpool před Manchesterem City, třetí Chelsea, čtvrtý Tottenham, pátý United, šestý West Ham. Jako moc se to neliší od současné tabulky, která momentálně v Premier League probíhá. Takže jo, dobrý start, za mě dobrý start. Pojďme se pát na náš tým, jak na tom ten kádr momentálně je. Takže naším nejlepším hráčem je Gomez, tedy ten se zlepšil o 3 výkonnostní body za první sezónu. Takže dobrá investice, máme 100% hodnocení 85, což je velká paráda, si myslím. To je jako bomba. Kukurela, předělal jsem ho teda na levýho obránce, momentálně tady hodnocení 83. Taky se zlepšil o 3. Bissouma se taky zlepšil o 3,83. Sanchez, Golman se zvedl o 4,81. Když jsem říkal někdy v úvodu toho videa, že by bylo fajn, kdyby Sanchez dokráčil někam k 85 a pak se můžeme nechat, tak to má výborně nakročenou, přímě řečeno. Damsgaard o 4,80. No a tady je skokan roku, přátelé. Abdallah Sima předělání na hrotový útočníka, tak má hodnocení 80. On se zvedl o 8 hnedka v první sezóně. Tohle byl nejlepší krok, který jsem mohl udělat. Vrátit do zpátky zůstování ze Stoke City a poslat do základní stavy. Protože prostě to je pecka. Je pravda, že Mopej má 79, takže ono jako by splnil svůj účel, ale kdybychom Abdallah Simu nepředělali, tak nezaznamená takovýhle progres, což na hostování nejde, takže bychom měli Smolíka. McAllister 3,79, Trossard se taky ještě zlepšil 79, Lamptey 78 plus 4, od něj se očekává, kolik jsem od něj očekával, 84. Takže to by mělo být v pohodě. I Webster se zlepšil, Morato, který přišel na stopera 77. Do tady dál Moder 76, Williams plus 4, 75, taky pěkný výkon na první sezónu. A to je asi z těch našich momentálně hrajících hráčů nás všechno. Takže myslím si, že zajímavý progresy, určitě mě velice potěšil Williams, strašně mě potěšil samozřejmě Lamptey. A kdo mě potěšil, tak to je prostě Abdallah Sima. To je velká pecka, Damsgaard taky velká paráda, Sanchez mi udělal radost, no a pochopitelně Gomez tam, vzhledem k tomu na jakým je hodnocení, tak každý nárůst je peckovní. Jeho potenciál je 86. Jsem zvědavý, jestli nám tady dokráčí k 90 nebo ne. Jinak, aniž bych se nějak soustředil na cíle, vůbec se sami ignoroval, tak se prakticky podařilo všechny splnit tady jeden dlouhodobý, který ještě není hotový. Ale jinak se podařilo splnit všechny cíle, které jsme dostali. Dokonce v FA Cupu byl cílem 8 finále, co jsme dokázali. I finance jsme dokázali snížit týdenní platy, což vedení chtělo. Takže Laurent Blanc má tím pádem i dobrý hodnocení jako manažer. A je to ve své podstatě velice slušná první sezóna se vším všude. Co je pro nás podstatný, tak do další sezóny asi nebudeme nějak extra řešit přestupy. Protože jako peníze mít budeme, takže teoreticky se můžeme pát po středním ofenzivním záložníku místo McAllistera, který už má 79. A možná nějaký střední defenzivní záložník místo Modera, který bude mít jako 83, ale můžeme po někom kouknout teoreticky. Ale ve své podstatě tady bylo úplně nejdůležitější přežít tu první sezonu. Když jsme přežili tu první sezonu a velice úspěšně, tak kdo ví, co Brighton dokáže v té příští? Můžeme prostě urychlit ten proces tím, že pořídíme už teď někoho lepšího. Uvidíme, kolik bude mít rozpočtu, taky peníze na přestupy. Podle toho se budeme rozhodovat dál. Vedení se docela rozšouplo. 65 milionů na přestupy. To není vůbec špatný. To není vůbec špatný. My teda do druhé sezóny budeme řešit, nám se strašně moc hráčů vrátilo vlastně, takže my se teď můžeme podívat na navrátilce vlastně, který nám tady přibyli. Protože to nám může řešit náhradníky. Já jsem právě myslel, že bych teď řešil lavičku,
že by se vyřešilo prostřídávání, ale my asi vyloženě nemusíme. Vrátil se nám Šerpen jako dvojka golman, což je pecka. To nám stačí, nic jiného nepotřebujeme, nepotřebujeme ani tři golmana, nic podobného. Do toho se nám vrátil Van Hecke, Clark, a je tady Webster, takže máme relativně dost teďkon dobrých stoperů. Nemusíme řešit, máme náhradníka v útoku, náhradníky v záloze. Asi je prodáme některý. A budeme volit cestu, ale Kozlovskýho sem dáme. Máme středního ofenzivního záložníka, nemáme kraje. Nemáme krajního obránce žádného na rozstřídávání, což je docela nepříjemný, takže to bychom udělali. No a teoreticky, pokud teda bychom se koukali po středního ofenzivního záložníkovi místo McAllistera, tak McAllister byl šasený na stěžku logicky a měli bychom zdvojený i tady ten post. Takže bych koukal Lampty potenciál 84, to je v pohodě. Takže koukneme po nějakým náhradním krajním obránci, že jako nemusíme. Primární cíl pro tady to přestupy období bude střední ofenzivní záložník. Pojďme ten post vyřešit hned, máme na to dost peněz, takže si myslím, že je zbytečný toho nevyužít, byla by to škoda, protože můžeme posílit okamžitě a samozřejmě to bude znatelný potom pro nás, takže tohle to bude hlavní cíl a uvidíme, co prodeje a kdo se tam ještě vyloupne. No. Takže přátelé, dovolte mi přivítat další posilu. Začíná nějak moc tmívat tady. A zase točím už 2 hodiny. Jedna sezóna za náma. Thiago Almada z Atalanty, z americké MLS přichází do Brightonu, přátelé, na pozici středního fyzického záložníka. Za 39,5 milionů, to je po Joe Gomezovi náš druhý nejdražší přestup. Ale je to řešení. Protože když se na to podíváte, tak McAllister, on už má 80 tuntia. No to nevadí. Stejně po nastříhačku. Protože McAllister má sice kontra 80, ale má 78. Nicméně McAllister potenciál nějakých, teda jsem říkal 82, takže teorie nějakých 85, když se bude dařit. No jo, ale Almada má potenciál 86. Takže při trošku dobrý vůle může klidně se doťukat 90. Ale co je podstatný, máme silně zdvojený post. To znamená, i kdyby McAllister zůstal na 80 a Almada se zlepšoval, tak pro nás potom z dlouhodobého hlediska samozřejmě je to mnohem lepší. Takže máme zdvojený, respektive strojený stopery, kraje zálohy, střed zálohy, útok. Jediný, co nemáme, tak je teda kraj obrany, ale ve finále, když tam Trossard skočí doleva nebo doprava do obrany, taky se nic nestane. Nějaký hráč jsem poslal tím na hostování, ještě tady nějaký jsou. Mám tady ještě Mitoma docela zajímavý. Ale jináč, myslím si, že pohoda. A přemýšlím tady o Mvepuovi. Mvepu totiž má teď hodnocení 77, Moder 76. Ale Mbappé má potenciál 81, jo? Takže oni jsou jakoby hrozně podobní, nicméně Mbappé se docela daří zatím. Vidíte, že i ty čísla jsou lepší, ale je to prostě střední záložník. Modera už jsem přidal to defenzivního, takže dostřídává tedy, ale je to taky napováženou a hlavně Moder. A s jeho potenciálem se počítá na pozici středního záložníka. Já úplně nevím, jaký bude mít potenciál jako střední defenzivní záložník, takže možná uvidíme, jestli potom taky nebude potřeba pořídit někoho právě tady na tu pozici. A jinak vyřešeno, Simoš 81. Ještě ani nezačala sezóna, že jsme neodhrali ani jeden zápas. A vlastně od návratu ze Stoke City už je to 9 bodů nahoru. To je brutál úplný. No jinak v tohle hrstovém období se teda jinak nic zajímavého neodehrálo. Akrát Sarmiento teda odešel do Salernitány za 2 miliony. Estigarda jsem prodal za 6,7 milionů. Přišel tady Almada. Odešel ještě Andon do Sheffieldu, Kadra na hostování do Valencie, Ofiak do Tondely na hostování a Konulik do Girony za 5,3 milionů. Jinak jakoby nic extra asi, co by stálo za zmínku. Myslím si, že tam se jednalo pouze o teda toho pozici středního ofenzivního záložníka momentálně. A pojďme se zesela kouknout, jak je tady ten kádr, který pomalinku přelizá 80, bude vést ve své druhé sezóně. Přátelé a kamarádi, nebudu vám lhát, já tady zažívám infarktový stavy, protože jsme za polovinu sezóny, já jsem to zapomněl stopnout, ale
Po 10 odehraných zápasech jsme byli poslední v lize, se 3 bodama. No a pak najednou ten tým začal vyhrávat a momentálně, přátelé, jsme 8. Jsme na 8. místě, takže jsme dokonce velice blízko boji o evropský poháry po půlce sezóny. Dokonce jsme od 5. Manchesteru City 8 bodů, což není nic nehratelného, vzhledem k tomu, že naše forma šla takhle. Opravdu, my jsme začali sezónu, po té loňské jsme udělali tohle a teď najednou tohle zase. Opravdu teď ten tým najednou, až vám to ukážu v kalendáři, to za to, možná stojí za to ukázat. Tak, tady začala sezóna. Srpen. Začala sezóna, začala úplně bídně. Akorát jsme vyhráli v poháru s Portsmouthem, jinak jo, prohry. Jsme v 2. měsíci, ještě nemáme ani jednu výhru v lize, pozor. Jo, Bournemouth jsme porazili v poháru. 3. měsíc a první výhra přichází až 22. října, po čtvrt roce přišla první výhra. Tohle dobou jsme měli asi 6 bodů. Tady se pojďte sami, zase. Až Bournemouth a Sheffield. No a potom najednou v prosinci se začalo otáčet. Remíza s Evertonem, vítězství. Samý výhry, dokonce Liverpool jsme porazili. No a v lednu už to jelo, krom Arsenal jsme všechno rozsekali a najednou jsme vystřelili nahoru, ale ten úvod se myslím, že mě trefí. Jinak co týče týmu, tak jsem rád, že Almada během té poloviny sezóny okamžitě dohnal McAllistera, takže mají oba 80, to relativně v pohodě. Pojďte se, Bissouma už teď má 85, to znamená teď dostal svýho oficiálního potenciálu, ale kam až může líst. Tady bohužel Moder 78 asi nesplní ten potenciál, který má na pozici středního záložníka, takže tady asi budu řešit nějakou posilu během letního přestupového období, ale to uvidíme. Kukurela už přestal svůj potenciál, má 86, Sanchez je na 83, což je velká pecka, Gomez 87 a Dalách si má, přátelé, 83, a to jenom proto, že má absolutně tristní brání, jinak by na tom byl ještě líp. Williams krásných 78, Damsgaard 82, ten tým vypadá velice slušně, docela silná střídečka opřímčeno. I jako střídečka je 80ková prakticky, krom Clarka tady. Ale to by nám řešilo opravdu post středního defenzivního záložníka, to bude chtít možná sehnat, Modr půjde na střídačku. A seženeme někoho, kdo by tady byl adekvátně prostě v tuhle chvíli ready na to, hrát v základní sestavě a být opravdu kvalitní. Bohužel se nám na 2 měsíce zranil Williams. Naštěstí to je zrovna pozice, kterou máme úplně bombasticky krytou, protože tím pádem do základní sestavy tady jde Trossard, který bude hrát s Damsgaardem, a na střídačku tím pádem jde Mitoma. Takže tohleto zaplať máme pokrytý, ale bohužel jsou to 2 měsíce, kdy se nám tady zastaví Williams v progresu, což je trošku škoda. Takže máme za sebou další sezónu, sezóna číslo 2 za Brighton. Můj cíl byl dostat se do 10 a tak nějak dotírat na evropské místa a musím říct, že se to částečně povedlo. Jak vidíte sami, skončili jsme 7. Mimochodem vedení po nás chtělo kvalifikace do evropské ligy, to nevím, jak na to přišli. Se úplně zbláznili asi, nicméně skončili jsme na krásném 7. místě, kde jsme se ještě posunuli. Co je podstatné, jsme vlastně srazili tu velkou ztrátu, kterou jsme měli, když jsme byli vlastně na tom 12. místě. Naopak teď jsme my ti, kde má náskok těch 10 bodů. Teď to se krásně povedlo, jen tak by the way koukněte na Arsenal 14. Jenom tak na ukázku. Nicméně my jsme skončili na 7. místě, neznamená to sice Evropskou ligu, ale znamená to splnění cílu nebo cíle být v té 10, to znamená progres tam je, nejdřív 12, teď 7. místo. No a příští sezóna to jasný, potřebujeme do sezóny číslo 3 se kvalifikovat do Evropy, protože to znamená, že až ve 4. sezóně budeme tedy prodávat evropský poháry, pokud se nám to povede. Takže to je potřeba už začít hrát, protože vlastně 3 roky budeme bez evropských pohárů a to znamená i finanční ztráty. Nicméně celkově ta sezóna byla úspěšná, protože v FA Cupu, přátelé, jsme dokráčeli do finále a to je právě to, co je škoda. Kdybychom bývali vyhráli FA Cup, hrajeme Evropskou ligu, jenomže bohužel my jsme prohráli s Chelsea na penalty 4-3 po zápase 3, počkejte, to nejsme my, jo, vlastně my jsme Brighton, jsem Jouda, dobrý. Takže jsme prohráli na penalty, což nás vlastně odsunulo z Evropské ligy. Je to zvláštní, protože podle mě bychom Evropskou ligu měli hrát, když vlastně Chelsea skončila pátá.
Takže my bychom teoreticky měli do Evropy jít, tak já nevím, jak to jako je, třeba Evropskou ligu hrát budeme, uvidíme. No, možná to bude konferenční liga, možná proto. Takže v FA Cupu tady jsme došli až do finále, skvěle jsme v semifinále porazili Aston Villa 3-1, ve čtvrtfinále jsme vyřadili Arsenal 3-2, předtím Newcastle 3-1, že to jako nebyl jednoduchý los, který jsme měli. Tady byl akorát Ipswich, ten jsme porazili 4-0 a ve třetím kole jsme hráli s jiným. Jo, tady, s Portsmouthem 2-0. To bylo krásný. No a Carabao Cup, dámy a pánové, tak ten dopadl dosti špatně. V Carabao Cupu totiž jsme skončili už ve čtvrtém kole, v osmi finále, kdy jsme prohráli s Tottenhamem. Co je pozitivní, tak zatím v každém poháru jsme byli aspoň v osmi finále. Máte 4 poháry dohromady, 2-2. Vždycky osmi finále. Samozřejmě FA Cup finále, naprosto skvělý úspěch pro Brighton, kéž by se to Brighton chtělo povést i v Reálu. Nicméně bohužel to nestačilo a já vůbec nevím, co to bude znamenat, to příští sezonu uvidíme. Já nevím, ono, i když jsou třeba nějaký pravidla reální, tak ve FIFA můžou být třeba zase nějak jinak, tak uvidíme, jak to bude vycházet. Nicméně, dobrá sezona, já jsem spokojený ve své podstatě. A s čím jsem spokojený, možná ještě víc je, přátelé, náš tým. Ten tým si myslím, že kdyby se dostal do Evropy, do Ligy mistrů v příští sezóně, tak v té čtvrté sezóně už je schopen být úspěšný, protože Joe Gomez 87, zase vzrostl o 2. Kukurela 86, ten vzrostl o 3. Asi už moc nepůjde, myslím si, že při troše štěstí. Ono teďkom taky bude zásadní to, že budou dobrý výsledky už nejspíš, takže samozřejmě to může potom znamenat určitý progres těch hráčů, takže uvidíme, jak to bude fungovat, protože potom samozřejmě oni porostou ještě, i ti, co by už normálně nerostli. Bissouma 85, ten taky by měl být už na vrcholu svého potenciálu, uvidíme, co z něj ještě vyleze. Abdallah Sima ho přelezl, přátelé, Abdallah Sima za 2 sezóny vzrostl o 13 výkonnostních bodů. O 13, to znamená, jestli chcete někoho, kupte si Simu, udělejte z něj hroťáka, podívejte, co tady máte za 2 roky. 85 hrotový útočník, neskutečného něco, neskutečného. Jeho hodnota momentálně, Abdallah Simi, ale no tak, je 65,5 milionů. Je to náš nejdražší hráč a přitom jeho potenciál dle ratingu má být nějakých 84. Já si myslím, že on je schopen dát 90 úplně v pohodě. Tak uvidíme, jestli to dá nebo ne. Damsgaard plus 4, 84. Tak Sanchez, golman, 83. Je to dobrý, ale pokud chceme být úspěšní v Evropě celkově, tak bude potřeba asi nejspíš pořídit někoho novýho. Protože Sanchez z těch 83 nabral v první polovině sezóny a pak se stopnul. Takže uvidíme, nicméně asi budeme koukat po někom lepším, protože prostě golmana by to asi lepšího chtělo, směrem k tomu, že Sanchez už nemá potenciál se zlepšovat. Lamptey 82 vzrostlo o 4. Vidíte ty smutný smajlíky, to je primárně, protože se prostě dost často nedařilo, takže teď to nebylo vončo, ale mělo by to být lepší. A potenciál 84, tak uvidíme, kam to doleze, bylo by fajn, kdyby to lezlo dál. Almada s McAllisterem jedou spolu, nicméně Almada rychlej, vzhledem ke svému věku, tady ta argentinská dvojice má teď oba 82, takže to je super. Morato, stoper 81, krásně nám vyrostlo o 4 výkonnostní body během té sezóny. Mopej se udrží 81, skvělý druhý útočník. Trossard, ten dostřídává, ale 80, Webu se zvedá 79. A model je tady zaražen, to znamená, ten se zvedl o 2 a končí. Takže asi na něj prdíme, asi pořídíme středně defenzivního záložníka místo něj. Williams bohužel rostl krásně, vyrostlo nám o 3 body na 78 už, ale zastavilo ho zranění, bohužel. A pak už tady nejsou úplně zajímavý nárůsty, které by úplně stály za to, abychom se jima zabývali. Takže když se na ten tým podíváme, v tom rozstavení, který ho máme, vypadá to slušně. Tady místo Trossarda standardně tady míváme Williamse, ale už má, myslím si, že do příští sezony bude ready. Takže 2 pozice. Tohle bude úplně nejstěžnější, protože to je jediná pozice, kde nemáme 80-kovýho hráče momentálně. Plus teda pravý záložník, ale to úplně nepočítám, protože u Williamse ten potenciál je velký. Tady tam se relativně v pohodě. Ale Moder bohužel prostě
možná, když by zůstal středním záložníkem, tak možná by to ještě šlo, ale on neroste vůbec. Takže z něj uděláme náhradníka a seženeme někoho jiného, podíváme se po trhu, kdo je k dispozici, kdo by mohl do Brightonu, skoro bojujícímu už o evropský poháry, pomoci tady na té pozici, a koukneme se i po brankaři, protože všichni ostatní by měli ještě růst. Já si reálně myslím, že Gomez Kukurulu by tu 90 mohli dát. Myslím si, že i Sima by 90 mohl dát. Otázka je, jestli během té doby, kdy budeme hrát, nebo jestli by to nedali až později. To je samozřejmě otázkou, to těžko říct. Nicméně musím říct, že opravdu to vypadá velice, ale velice dobře. Jinak máme tady několik končících hráčských smluv, ale já je nebudu ani prodlužovat, protože to nemá smysl. Možná tady prodloužím, vlastně Clark, ne, ten podepsal smlouvu s někým jiným. Takže nebudu ani podepisovat, je to zbytečný, nemá to žádný smysl. Ti hráči nás ani už nespasejí, ani při hostovačkách, ani nějak jinak. Aspoň ušetříme na platek, to máte hnedka nějakých 20 000 na platek, to za to můžu pořídit jednoho normálního hráče. No, tady je o Moderovi rozhodnuto. Vidíte sami, že teď nám skočilo na 79 a ten plán rozvoje už je všechno jako skoro na 200 týdnů. To znamená, že Moder asi třeba vzhledem třeba k dobrému hernímu výkonu stopne na 80, ale tím končí. Takže tady je to vyřešený, tady se bude hledat náhrada, protože Moder svýho potenciálu, kvůli změně postu, tady se ta změna postu nevyvedla, nicméně nevyvedla. My nehrajeme na středního záložníka, protože my jsme potřebovali toho defenzivního. Takže hold, budeme schánět někoho jiného, ale teď už je to potvrzený černý na bílém. Přátelé, naše ambiciozní vedení vůbec nešetří. Máme k dispozici rozpočet 100 milionů. Jako když si vezmu, že jsme začínali, kolik byla ta první sezóna, nějakých 30, pak bylo 60, teď 100. Je pravda, že jako výsledky jsou dobrý, ale 100 mega ve třetí sezóně, to můžeme rozšoupnout. Přátelé, přátelé, kdybych uměl tancovat, tak vám zatancuju, protože se podívejte, kdo tu je. Rozhodl jsem se, že vyšlu to náš sestupový rozpočet úplně totálně a že přivedu někoho opravdu, kdo bude prostě hvězdou další toho týmu. Řekněme si, že Brighton a přestupy Brighton, který jsme dělali ty první sezóny, byly realistický vzhledem tomu, když je Brighton hluboko. Nicméně Brighton, který máme teď my, už je tým, který chce hrát Evropu. A proto přivádí z AC Milan Sandro Tonaliho za 98,5 milionů. To je slušná částka. Nicméně Tonali má potenciál, přátelé, přes 90 sám o sobě. Takže očekávám, že to bude obří posila na pozici středního defenzivního záložníka. To je, přátelé, krok, který mi stál hodně rozmýšlení a nakonec jsem se ho rozhodl udělat a jsem za něj rád. Už má teď, už teď má 86, takže myslím si, že super, že golmana si teď žádný dovolit nemůžu, leda by se někdo prodal. Nicméně to mi nevadí úplně tak upřímně, protože brankaři ve FIFA není to takový rozdíl, když máte 83 nebo 88 třeba, ty golmani. Ta FIFA je hodně ofenzivní, padá hodně gólů, takže jsem nadšený, protože pojďte se na ten tým. A koho jsme přivedli? Williamse, teď teda Tonaliho, Moratu, Gomeza, Damsgaarda. Zbytek, teď teda i Almadu vlastně už. No, takže Sanchez, Lamty, Cucurella, Sima, to jsou všechno původní hráči Brightonu. Takže pokud se nám podaří dodržet to, že aspoň nějaký hráči Brighton zůstanou v té sestavě, by to bylo fajn. Prakticky krom Golmana si myslím, že máme vyřešeno, protože tady opravdu není už moc co řešit, je to super, spokojený naprosto. Navíc máme silnou střídačku, to je podstatný. Tak jsem zvědavý, jak dopadne tahle sezóna, přímě řečeno. Takže jo, budeme tady v té sezóně hrát konferenční ligu. Myslím si, že vzhledem k tomu, jaký tým máme, tak bychom měli cílit už na vítězství v konferenční lize. Skupinu máme jednoduchou, Bešiktáš, Sturm Graz a Servette. Žádná těžká skupina to není, takže myslím si, že opravdu bez jakýkoliv okolku bychom měli chtít Evropskou konferenční ligu vyhrát. Za prvý to znamená příští rok jistotu Evropské ligy,
i přesto, že bychom to třeba nezvládli v lize, nicméně já si myslím, že letos už budeme cílit na to, abychom se kvalifikovali do Ligy mistrů, že ten tým je slušnej a klidně to může dokázat. Takže zastavujeme se v polovině třetí sezóny jako obligátně a koukněte na to, Brighton je druhej. Je to druhý místo, opět byl začátek sezóny velice špatný, jak tam vidíte ty tři remízy a tři prohry, tak to je prakticky všechno v prvním měsíci a půl, kdy jsme vysrali zase na nějakým 13. místě. Ale potom se to rozjelo a pomohla nám paradoxně konferenční liga, kdy naši hráči díky výsledkům v konferenční lize tak se jim zvedlo sebevědomí. A vidíte sami, že problém je v inkasovaných gólech. My máme 26 inkasovaných gólů, což je docela dost. Na těch předních příčkách nikdo tolik nemá, až 8. Aston Villa. Třeba Liverpool jenom 19, jo, to je jako 7 branek dost, to je strašně moc. Takže to je asi drobnost, která v tom asi hraje určitou roli. Nicméně jsme druzí za Manchesterem City, je to teda o 6 bodů, nicméně jsme měli strašně silný měsíc, ten poslední, jsme vyhráli za všechno. A cílíme teda na Ligu mistrů, to vypadá moc dobře. Co je průšvih, tak byl Carabao Cup. My jsme vypadli v Carabao Cupu už někdy tady nějakým druhým nebo třetím kole, kdy jsme hnedka, jak jsme nastoupili. Ne, tak tady jsme vyhráli na Charltonem. Jo, tady jsme prohráli Sport Lille na penalty 5-4. Jako brutální. Nicméně v konferenční lize to bylo super. Svoji skupinu jsme vyhráli. Vyhráli jsme se ziskem 13 bodů. Jediný ztráty byla remíza se Šturmem Graz a potom jsme prohráli úplně v posledním zápase se Servete, který už ani nemělo o co hrát, takže jsme prohráli 1-0. Takže pohoda, postupujeme úplně s klidem rovnou do osmi finále, přeskakujeme to 16. finále, tady to úvodní kolo, tohleto, tak to nemusíme hrát, takže postupujeme rovnou dál, což je pecka, protože samozřejmě o kus menší pravděpodobnost, že vypadneme. Nicméně dopadli jsme vlastně opravdu jako velice dobře. Hej, Sparta vyhrála svou skupinu, pozor. Z 10 body. Takže tohleto je pecka. No a co se toho týmu týče, přátelé, tak Sanchez, golman, se nám ještě o jeden výkonnostní bod posunul. A trošičku se mi to tady mění, protože jak vidíte sami, tak momentálně nejslabší pozice je Williams, ale ten je v pohodě, ten poroste. Lamptey, který už pomalinku je na vrcholu svého potenciálu 84, že teoreticky se můžeme bavit o jeho postu, pokud chceme jako být jako top tým. A Morato. Morato se nějak zasek, je na 82 a už nepoleze nahoru. Takže teoreticky bychom mohli uvažovat o novém stoperovi klidně během tady toho přestupového období, nebo respektive takhle. Asi ne během tohohle toho, že na něj nebude mít peníze. Nás strašně stál přestup Tonaliho, který už má teda teď hodnocení 88. Nicméně máme 17 milionů, takže za to žádný velký klub už nepořídíme. Ale můžeme se bavit o tom, že do příští sezóny teď nám to stačí. Jako upřímně řečeno na to konferenční ligu nám to stačí. Tím si pojistíme Evropskou ligu a v lize budeme bát o Ligu mistrů, takže jo, reálně nemáme co ztratit. Takže post stopera, no a ve svým podstatě místo postu brankaře bych možná spíš řešil post pravý obránce. Ono uvidíme, jak to bude na konci sezóny. Ale co je podstatný, přátelé, Abdallah Sima, 88. 88, stejný jako Tonali. A teď si vemte, že oficiální Tonaliho potenciál nějakých 92, Sima ještě o rok mladší. Ještě o rok mladší jak Tonali, tak kam až Sima může dokráčet na postu hrotového útočníka? Nedovedu si to vůbec představit. Damsgaard 86, to je krásný, jenom bych potřeboval, aby Williams ještě o něco zrychlil s tím progresem, jinak je to pecka, můžeme pokračovat dál. Takže je za námi sezóna číslo 3. A musím říct, že sezóna číslo 3 teda byla hodně zajímavá. Jak vidíte sami, schválně vám skrývám první dvě místa. Z toho vám může být jasný, že jsme skončili buď to první nebo druhý. Zkuste si tipnout. O dva body, přátelé. O dva body jsme skončili za Manchesterem City. Neskutečný, prostě Manchester City měl o dvě remízy více oproti našim dvěma porážkám. Což jim stačilo k tomu, aby nakonec získali titul, takže jsme s Brightonem nezískali titul, nicméně přátelé, ve třetí sezóně za Brighton jsme skončili na fantastickém druhém místě, to je, myslím si, velká paráda. Před Liverpoolem, Chelsea a Manchester United máte takový krásný postupný vývoj, byli jsme říct 12. pak jsme byli 7. teď jsme 2.
pecka. Mám z toho velkou radost, dopadlo to úplně skvěle. Co nedopadlo skvěle, byl prostě zase FA Cup, protože tentokrát jsme padli s Arsenalem. My furt narážíme v pohárek na Arsenal. Všude. Furt hrajeme s Arsenalem. Teď jsme prohráli teda v FA Cupu 3-2. Carabao Cup už jsem vám říkal. No a dámy a pánové, já bych vám představil nový vítěze Evropské konferenční ligy. Brighton porazil ve finále Ajax Amsterdam 2-0. A teď vám chci něco ukázat. Samozřejmě všem fanouškům českého fotbalu je nám líto, že Slávě skončila ve čtvrtfinále konferenční ligy, že se nedostala přes Feyenoord dál, ale koukněte. Koukněte, koho jsme vyřadili v semifinále konferenční ligy. Spartu po dvou vítězstvích 2-0 jsme vyřadili Spartu Praha. Tohle, kdyby se stalo v hrál, to bylo tak krásný. My jsme přišli teda, upřímně řečeno, tady jsme měli na mále. Tady jsme přišli přes Lille až na penalty. Sparta si poradila s Bragou 5-1. Jako brutální úplně. V osmi finále jsme porazili Boavistu, ačkoliv jsme potom odvetu doma prohráli 1-0. Tady, že ještě se odkážu na Spartu, tak Sparta tady porazila Lutych 6-5, docela v divokým dvojzápase. Nicméně můžeme si na svoje konto připsat první trofej. V loni jsme byli finalisti FA Cupu, nicméně letos už vyhráváme konferenční ligu. To znamená, tady tím jsme si zajistili ligu evropskou, nicméně nám to může být jedno, protože skrz Premier League jdeme do ligy mistrů a upřímně řečeno ten tým je jako brutální. Pojďme se na to podívat, pojďte na to mrknout. Trošku jsem doufal, že budu moct ukázat první 90, nicméně bohužel těsně nemůžu. Abdallah Sima má hodnocení 89, zase plus 4. Vzpomeňte si, kde před třema sezonama startoval, takže neskutečného něco. Gomez 88, kupovali jsme ho jako 1,80-kovýho. Teď už má hodnocení 88, taky očekávám, že by těch 90 mohl zlomit. Ale ten jde jenom o jedny kousky, no tak nevím, možná dokonce tady té série možná. Tonali plus 2, 88. Kukurela ještě vyrostla na 87, tady je to asi konečná. Bissouma, ten mě překvapil. Ten měl potenciál 85, už neměl růst, ale ještě o dva kousky vyrostl, takže 87 i Bissouma. Damsgaard, ježiš, jsem si flákl do mikrofonu. Damsgaard zase plus 3, 87 a je mu 23 let, to je taky skvělá koupě. Almada plus 4, to byl skvělý nápad koupit Almadu. 86. No a pojďte se Sanchez. Já jsem to říkal na začátku. Úplně na začátku, když si vzpomenete, když ten díl začínal, tak jsem říkal, že Sanchez by při troše štěstí mohl být 85. A pro nás je to tím pádem vyřešený post. Lamptey se podle mě začal bát o své místo a vyskočil na 84, takže hochu, možná zůstane v sestavě. Ale koho budeme řešit, je Morato. Moratovi je 22 let. Má 82, to by nevadilo, tam by ten progres teoreticky být mohl, ale už neroste. Neroste, takže uděláme náhradníka. Williams 82, s tím už jsem asi jako spokojený. No a pak už tam jsou zase další, spíš už jako náhradníci, kteří tady tak jako jsou. A vzhledem k tomu, že ten tým už není tak široký, není potřeba, aby byl široký tady pro ty účely. Nám stačí prostě silná střídačka, což máme 80. střídačku a tady dalších pár hráčů. Ve svým podstatě bych se bez někoho obešel úplně opřímně řečeno, ale co už jsou tady. Nicméně Morato. Asi se rozloučíme. Uvidíme, kolik mám mít peněz do příští sezóny na přestupy, ale pořídili bychom zase nějakého dobrýho stopera. No a kdyby bylo jo, zlé, tak možná někoho místo Williamse potom, protože tady to vypadá, že reálně budeme příští čtvrtou sezónu bojovat o triumf lize mistrů, protože tenhle ten tým je strašlivě silný. A když přivedeme ještě jednoho stopera, tak bude ještě silnější. No, vedení v nás má velkou důvěru. Vedení nám navýšil rozpočet na 185 milionů. To jsou skoky. Začali jsme na 30, pak na 60, pak na 100. Teď 185. Já ani nevím, co s těma penězma mám dělat. Já ty peníze ani nevyužiju, protože jako na koho to mám využít? Protože ty peníze. To je prostě nelidský, to, co mi dávají za rozpočet. To je prostě k ničemu absolutně. To je přesně to, proč by EA měl zapracovat na těch okolních věcech. Vstupenky, lepšení stadion, takovéhle věci, aby prostě ty peníze byly kde využít. Nicméně my je využijeme na přestupy. Máme tady novou postilu. Jurrien Timber je fotbalista, který přichází tady do Brightonu
Vysvětlím možná malinko, co a jak. Timber je v reálu momentálně fotbalistou Ajaxu Amsterdam. U nás po těch letech už přestoupil a byl fotbalistou Hertie Berlín. Uvědomuju si, že s našima financema a s pozicí můžu koupit někoho hotovýho, kdo má třeba 88 a asi by na něj byly i peníze. Nicméně furt se snažím být aspoň trošičku realistický. Přece jenom, když máte tým, který bude hrát poprvé Ligu mistrů a byl druhý v lize. Taky do Leicesteru, když vyhrál ligu, nepřišlo najednou prostě hráči za 100 milionů. Nepřišli. Takže koupil jsem Timbera za 65 milionů, měl by mít zhodnocení 83 podle scoutingu. To znamená, není to tak mega velký skok, ale Timber má potenciál zase k 90, takže on nám poroste. Očekávám, že během té sezóny vyskočí na 85 v pohodě. A nemám úplně jakoby důvod zbytečně ty peníze vyhazovat. Kdo ví, může se nám někdo zranit a budeme potřebovat někoho prostě špičkovýho a nebudeme na něj mít. Takže tohle to je mi přijde jaký racionální, v klidu, nemusíme to hrotit. Máme, myslím si, relativně nástup, protože buďme otevření tady ten tým. Jako mít takovýhle kádr, tak uvažuje to o vítězství v Lize mistrů prostě. Takže to je ten přestup. Ve své podstatě mě ten přestup stačí. Jsem spokojený opět. Není potřeba vlastně nic moc hledat. William se bychom mohli teoreticky nahradit, ale jako on nám ještě poroste, takže nevidím úplně důvod, proč bych to dělal. Jedině, že by nerostl, zasekl se tady, nebo během třeba půlky sezony dostanem o jeden bod. Jako pokud nebude do půlky sezony na 85, tak už budu přemýšlet jinak, ale do té doby mi to je asi jedno. A uvidíme hlavně, jak se nám bude dařit za mistrů, tam záleží hrozně, jak se nám povede. Sice třeba dostaneme ze skupiny, ale nějaký nákupy, proč bych to dělal. Takže jsme v polovině čtvrté sezóny tady té cesty ke slávě za Brighton a musím říct, že to není to ono. Zase jsme měli absolutně tristní začátek, kdy jsme prostě prohráli asi 6 zápasů v řadě. Nebo 5 zápasů, z toho byly nějaký remízy teda. A vidíte sami, že jsme teda momentálně třetí, což je jako fajn, ale ztrácíme 6 bodů na Arsenal, 8 bodů na Chelsea. My bychom letos už měli jako o titul. A to se nám nedaří. Ten výsledek nic moc. A jako co mě dorazilo, přátelé, byl Carabao Cup. Když se nám jako podařilo vypadnout z Cambridge United. Jo. Jako dostali jsme nejlehčí los, který tam byl. Jediný neprivilegovej tým, Cambridge United. A právě jsme 2-1. Jako to je docela hustý. To jako Cambridge United vyřadilo i Everton. Jo. Nevím, co se s tím týmem děje. Asi jsou nějaký nadopovaný hoši. Porazili i Southampton. Tady 2-1 Blackpool. Budou hrát semifinál s Newcastlem. Jako slušný docela. No, a Liga mistrů. Co bych k tomu řekl? Jakoby nepostoupili jsme. Máme skóre 12-12. Ta skupina byla strašně vyrovnaná. Vidíte sami, že první a druhý 10 bodů postup. My jsme první zápas remizovali s Borussia Dortmund 3-3. Říkám, jo, dobrý start. No ale potom remíza s Lincem 1-1. No, tak to myslím, že to se mě švihne. No a definitivní infrakce, měli jsme prohráli 3-0 Sportem. A říkám, OK, je to venkovní zápas, může se stát. Jenže jsme tak Sportem prohráli i doma 2-0. Taky paráda. No a zachránilo nás to, že jsme vyklepli Dortmund 4-1 a pak jsme porazili i Linz 4-2. Jen bychom, přátelé, nepostupili ani do Evropské ligy. Takže nakonec teda na to, jaký máme tým, je to pro mě obrovský zklamání. Končíme třetí, budeme hrát playoff Evropské ligy, jdeme do toho 16. finále, nebo jak to mám nazvat, kdy budeme hrát s Henkem. A v podstatě to můžeme být postupně, no, tak jsme vyhráli minulé konferenční ligu, tak pojďme letos vyhrát evropskou, no a v páté sezóně bychom teoreticky třeba mohli vyhrát i tu Ligu mistrů, ale je to pro mě velký zklamání a je to pro mě zklamání i z toho hlediska, ten tým je prostě fakt dobrý. Nicméně je strašně nešťastný, ty hráči nemají formu, neklape to tak, jak by to asi klapat mělo a úplně nevím, kde by mohl být problém. Nicméně, na první 90. Abdallah Sima a
pro mě se kapí i ten Kukurela nakonec, který má potenciál 85, tak má 90, Gomez už má 89. Williams je na hraně s tím svým cílem na 84, doufám, že co nejrychleji zlomí 85, jinak prostě bude nahrazen, nedá se nic dělat. Lampty mě překvapuje, 86, Timber se už zlepšil 84, potřebujeme, aby do konce sezóny Timber s Williamsem měli 86, to je stěžejní. Sanchez, přátelé, Goleman Sanchez, 86, přitom má potenciál 83, tak já nevím, občas prostě, no. Ale jako jsem samozřejmě rád, Almada 88, ale Almada má obrovskou výhodu, u Almady jsou ještě furt hrozně rychlý tréninky. Takže Almada pravděpodobně ještě hodně poroste, toho očekávám do konce roku na 90, Tonali ho taky, Damsgaard taky, Bissouma už nevím, jestli poroste, to si myslím, že je hranice, ale reálně jsme schopni mít 1, 2, 3, 4, 5, 6, reálně potom s Timbrem 7, klidně 7 90-latkových hráčů. Tak mi řekněte, jak je možný, že nevyhráváme tolik. Je to zvláštní, ale je to prostě tak. Není to ideální vůbec. I vlastně vedení je z toho rozklamaný, i nám tady přišla zpráva, že je špatná nálada v kabině. Chtěli v Champions League postupit do finále, teď teda to nahradili tím, že Evropskou ligu vyhrajeme, což chci, ale chtějí titul, chtějí FA Cup, prostě chtějí to hodně a my to neplníme zatím upřímně řečeno. Jako samozřejmě je to dobrý progres pro Brighton, vemte si, kde ten Brighton za 3 sezóny je, nebo teda teď už za 4. sezónu, ale takže vážení a milí, je za námi 4. sezóna za Brighton, tady ty cesty ke slávě a ve 4. sezóně jsme naším krásným postupným progresem. Vyhráli Premier League konečně, nicméně já jsem to stopil před posledním zápasem, mě zajímalo, jak to vypadá a my jsme měli s Chelsea úplně stejně bodů. Ve své podstatě až poslední zápas rozhodl o našem triumfu, nebo respektive jsme byli teda první jako na skóre, že máme více vstřelených gólů. Ale my jsme hráli poslední zápas s Watfordem, vyhráli jsme 2-1 a Chelsea hrála s Arsenálem a prohrála 2-0, což rozhodlo o tom, že titul máme my, nicméně tím, že jsme vyhráli, tak bychom ho získali i tak. Ale když to řeknu, tak míří 12, pak 7, pak druhý a teď první. Vítězíme v Premier League, což je paráda, ten tým je neskutečný. A myslím si, že jednoznačně, že příští sezónu cílíme na vítězství v Lize mistrů na zakončení té cestě ke slávě. Pojďme to projet. Zase FA Cup, tam jsme bohužel skončili v semifinále, kde jsme prohráli na penalty se Aston Villou. Takže nejsme, FA Cup nám prostě není souzený. Carabao Cup, tak to víte, jak dopadlo, nicméně Cambridge vyřadila i Newcastle na penalty a nakonec hrála v finále s Manchesterem City, kde Cambridge prohrál 0-2. Jako hustý. Co se Evropské ligy týče, tak jsme tady padli z Ligy mistrů do toho 16. finále. V prvním zápase, nebo v prvním tom kole, to byl docela divoký dvojzápas s Henkem, vyhráli jsme 7-5. V osmi finále jsme narazili na Manchester United, tam jsem měl trošku bobiky, protože v prvním zápase jsme remizovali 1-1 doma, ale pak jsme dokázali venku vyhrát 3-0 a postoupili jsme dál. Ve čtvrtfinále jsme narazili na Monaco, kde jsme měli zase špatný start, první zápas jsme prohráli, ale potom venku jsme vyhráli 3-1 a postoupili jsme do semifinále. V semifinále jsme vyřadili Olympique Marseille, no a ve finále jsme si poradili ze Stade Rennes 4-1. Já jsem jako upřímčeno ani jako nepřemýšlel na ničem jiným, prostě chtěl jsem ligu, nebo Evropskou ligu vyhrát vzhledem tomu, jaký tým máme a myslím si, že to je zasloužený. A zase opět, vítězství Evropské lize znamená účast v Lize mistrů, i kdyby to třeba neklaplo v Premier League, akorát to v Premier League klaplo skvěle, nicméně jsme si to pojistili takhle, pardon, dublovaně. No samozřejmě na konci každé sezóny se díváme, jak ten náš tým vypadá. No a přátelé, podívejte se na to, tady se to hemží 90kama. Abdallah Sima 91, Almada 90, Damsgaard 90, Tonali zatím furt 89, ale Bissouma, pozor, Bissouma má 89 taky, teoreticky možná na tu 90ku taky doleze. William se teda dostal na těch 85, ale jak si tréninkový plán mi ukazuje, že už by měl stopnout, takže asi Williamse nahradíme někým novým,
do příští sezóny. A možná i Lampty ho uvidíme. Tady ti dva hráči by teoreticky už měli být na úplném stropu a to nestačí. Gomez 90, Kukurla 90, Timber 86, Sanchez 86, s tím jsem v pohodě. Když se na to podíváme v tom centru mužstva, kde se to trošku líp rozebírá, podíváme se na to celkově, tak to je krásný pohled na ty fotbalisty. Navíc Simově 23, jako ten ještě může klidně růst. Damsgaard 24, Kukurla 26, Almada 24, u Almady taky čekám ještě progres, ale to je prostě neskutečný. Bissouma mě fakt překvapil, že leze dál, to, od Tonaliho jsem to čekal, i když jsem už doufal trošku, že Tonali už bude mít 90. Sanchez je pro mě obrovský překvapení, tohle to je brankář, který by mě nikdy nenapadlo si pořídit, ale ve svým podstatě celá dobrý point, jak mít silnýho brankaře. I ten Lamptey ve finále docela jako dobře jede ve 24 letech, Timber je jasný. William stoupl, ale jako já, je mu furt 22, no, ale ve svým podstatě si říkám, jestli nepotřebujeme už někoho hotovýho, jestli chceme teď vyhrát ligu mistrů, uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat po sezóně, nebo na přelomu sezóny, a pak náhradníci. Jinak statisticky, to jsme se vůbec nekoukali, ale podívejte se, kolik třeba Sima dá gólu, 28 branek. Jako brutál. Doplňovali Almadou z 22, Williamsem z 20, Williams dá strašně moc gólu, to je jediný, co mě furt vlastně nutí ho nechávat. No ale pro mě velký překvapení McAllister. McAllister dostřídává k Almadovi a dal 13 gólů. To jsou taky skvělý čísla. Takže ve svým podstatě, když tady ty čísla vidím, tak jediný, u koho mě nutí přemýšlet, že by nehrá, tak je Lamptey. Jenomže oni se furt zlepšují, kluci, no tak to je těžký. Přátelé, já nevím, co s těma penězma budu dělat. Máme 250 milionů liber na přestupy. A jako... Je to fajn, já jsem strašně šťastný, že máme tolik peněz, ale co s tím? Co s těma penězma mám dělat? Už nikoho nepotřebuju. To je prostě masakr, ten tým je tak strašně silný. Prostě, že koho bych pořizoval? No tak prostě zkusíme místo toho Williamsa někoho pořídit. Já nevím, nebo místo toho Lamptyho, já nevím. To je prostě... To je těžké. No vzhledem k tomu, kolik peněz máme a v jaký jsme už pozici, kdy prostě máme 90-kový tým, tak já už prostě čistě z nudy a čistě prostě z toho, že nevím, co s penězma, tak jsem koupil Alexandra Arnolda. Já už jako upřímně řečeno tak trošku počítám s tím, že tohle bude poslední sezona, takže Lamptey půjde prostě na střídačku, je to vyřešený, je po problému a hold prostě do základní sestavy půjde Trent Alexander Arnold. Máme dalšího 90-kovýho hráče, je to prostě posílení, stálo nás to ani ne půlku rozpočtu, a je to prostě zase něco navrch. Takže je tady další 90-kový hráč a říkám, je to čistě prostě jenom z plezíru, protože prostě mi přijde škoda nechat ležet 250 milionů, když prostě můžu ještě takhle trošku posílit. Navíc Brighton už v té pozici je, ono teď už si na to, kdo by šel do Brightonu hrát, nemůžu, teď už ten tým je prostě, jako se na to podívejte. To je... A hlavně, když si vezmu, že jsme jako už s horšíma týmama vyhráli cestu ke slávě mnohem dřív, to mě to překvapuje, že vlastně na to, jak máme silný tým, jsme to nezvládli už jako fakt tu minulou sezonu. Fakt jsem překvapený. Myslel jsem si, když jsem to viděl v tom třetím roce, že už budu mít hotovo tuhle dobu, že už nebudu točit a momentálně točím čtvrtou hodinu. Takže už tam mám plný kecky přinečeno. Myslím, že to bude poslední sezona teď. Jenom vsuvka, co se týče Golmana Sancheze, tak až teď prakticky mi to ukázalo, že jeho vývoj se stopnul, nicméně když ho ještě předělám, dám ho, že tady tu šanci a bude dobře chytat, tak je schopen pro mě dát 88. Takže brankář ten měl potenciál 83, nemíc u brankáře ty růsty jsou jako pomalejší. Tak podívejte se, co se z nich stalo. 87. Brutál. Ono i Lamptey mi tady skočil na 87, ještě mi to nabízí krajního obránce, to znamená během roku by to ještě měl vytáhnout na 88, 89 možná, když bude trošku štěstí. A taky jeho potenciál byl 84, taky velice slušný. Celkově se na to podívat na ty potenciály, tak třeba Abdallah Sima, ten ještě fotbal před sebou růst, vidíte sami, že to trvá prostě třeba 8 týdnů, než on vyleze. To asi můžu upravit, bude to rychlejší, bude mít 92. A ještě Tonali. Tonali už má taky 90. A u Tonaliho mi to taky ještě pouští to měnit, takže můžeme dát tady defenzivní štít. Na 19 týdnů. A zbytek už je opravdu jako prakticky komplet. Williams furt ještě taky by měl teoreticky růst, nebo furt mě to ještě pouští. Vidíte, že za 5 týdnů bude zase o kus lepší.
No a to už je všechno, ostatní už jsou na konci s potenciálem, ale Abdallah Sima, já to pak možná jenom z, jako z hecu prostě prosimuluju dál. Mě by zajímalo, kam až Sima může dojít. To je neskutečný. Jenom bych tady chtěl na úvod ukázat, to jsem teda stopnul, že jsme získali další dvě trofeje. Úvod sezóny jsme konečně taky měli trošku úspěšný. Vyhráli jsme FA Community Shield proti Aston Villa, to znamená my jako vítěz Premier League proti vítězi FA Cupu, který zatím furt nemáme. Tak to jsme získali, takže to je další trofej, kterou získáváme teda společně s konferenční ligou, s Evropskou ligou a s Premier League. Vyhráli jsme na penalty, no a úplně stejně na penalty jsme porazili vítěze Ligy mistrů, což je dobrý znamení. AC Milan, to znamená 4-3 ještě v evropském superpoháru, to je další trofej. Takže momentálně nám chybí pouze získat už jenom Carabao Cup, FA Cup a Ligu mistrů. To znamená, to bylo fajn tady v té sezóně dosáhnout a tím pádem vyhráme všechno, co je jenom možný. Nic jiného už vyhrát nejde a to byla velká pecka. Nicméně já doufám, že budeme mít lepší start do tady té sezóny ještě v předchozích letech, páč se nám to nikdy nedařilo. Takže se nemrknu, jak se nám bude dařit a jak dopadneme v základní skupině Ligy mistrů. Takže jsme v polovině sezóny a vypadá to, že si úspěšně kráčíme za obhajobou titulu v Premier League. Máme 49 bodů, vedeme před druhým Liverpoolem o 6 bodů a nás jsou docela slušnej. Takže v Premier League se to vyvíjí velice dobře. Přátelé, teď to budou nervy, protože já jsem se nekoukal, kolikátý jsme v Lize mistrů. Já jsem pouze simuloval ten kalendář a koukal jsem na ty výsledky. A rád bych řekl, že jsme vyhráli jenom dva zápasy. Jestli nejsem jistý, jestli to bude stačit. Pojďme se nejdřív pojat na FA Cup, kde momentálně naskakujeme. Kde to je? Kde jsme? Tady. Naskakujeme s Forest Green, takže předpokládám, že postupíme do dalšího kola. Dobrý je, že žijeme i v Carabao Cupu. V Carabao Cupu budeme hrát semifinále proti Newcastlu. Tam je to dobrý. Druhý utkání Tottenham Leicester, takže Carabao Cup můžeme ještě získat. Já se bojím. Dvě výhry, ty vole. Yes! Fuj, no ale vobot! Ty kráso! Skupina s Monakem, Dynamo Kyjev a Inter Milan. Z 8 body jsme postoupili, dvě výhry, dvě remízy, dvě prohry. My jsme vyhráli první zápas Inter Milan 2-1. Říkám dobrý, no ale pak jsme prohráli s Dynamo Kyjev 2-1. A pak s Monakem remíza 2-2. Takže vlastně jakoby všechno možný. Potom jsme s Monakem prohráli 3-2. S Interem remízovali 2-2 a vlastně potom porazili Kyjev 3-1. To je ten poslední zápas s Kyjevem rozhodlo. No já jsem si myslel, že ten zápas nebude přímý o postup, to znamená, že Kyjev ten zápas byl před náma. O dva body. Jo? Ty kráso, tak to je brutální. Přitom, když se na to podívám, tak s 8 bodama bychom... Tady bychom s osmi bodama byli poslední. Tady bychom byli třetí. Tady bychom taky byli třetí. To byla jediná skupina z celý Ligy mistrů, ze který se postoupilo s 8 bodama. Nikdy ne to nestačilo. Ty kráso, no tak ještě jsem to neviděl, aby dostal infarkt. Protože točím kolik? 4 až 5 hodiny, já už chci spát. Takže... Vemme s Atletikem Madrid 8 finále. No jestli to teďko neskončí, jestli to nedáme do toho finále, tak je trefí šlak. Dámy a pánové, máme tu konec 5. sezóny. Tak se pojďme podívat na to, jak to dopadlo, co se bude dít, nebude dít, jestli budeme hrát tedy finále Ligy mistrů, nebo jestli budeme pokračovat 6. sezónu, co a jak bude dál. Přátelé, jak vidíte sami, zase jsem vám nechal první dvě místa uvolněný, protože tomu nebudete věřit. Já jsem tady trnul, já jsem si snad říkal, že vám to do toho videa dám, já jsem tady úplně šílel, protože pojďte, co se stalo v lize. Jsme druhý. Za Liverpoolem o dva góly. Kdybychom my dostali v sezóně o dva góly míň, tak jsme získali titul. Protože máme více vstřelených gólů a máme s Liverpoolem lepší zájemný zápasy. Máme stejný počet výher, stejný počet remíz, stejný počet proher.
Máme stejný počet bodů, máme stejný počet úplně všeho. Dali jsme o 6 gólů víc, máme lepší zájemní zápasy. Ale máme o 8 inkasovaných branných míst. To znamená, že kdybychom dostali o 2 pak rozhodou střelný góly, tak bychom získali titul. 2 góly v celé sezóně. To jsem nezažil tohleto, že bohužel teda titul v Premier League jsme neobhájili. Navíc největší pech je to, že bychom mohli vyhrát. Protože Liverpool v posledním kole, kde to je? Liverpool v posledním kole remizoval s Aston Villou 2-2. No a ty naši šulini remizovali s West Hamem 1-1. Začal ten zápas s West Hamem vyhrát doma. S West Hamem, který je 13-12. Dobrý, ne? No, tak ale, tak to se nedá nic dělat, tak hold Premier League jsme vyhráli jenom jednou. Vyhráli jsme teda Community Shield, když jsme teda porazili Aston Villu 5-4 po penaltách, to jsme si ukazovali, a vyhráli jsme Super Cup, když jsme teda porazili AC Milan. Nicméně, když jsem mluvil o tom, že Arsenal nás provází celým FA Cup, vždycky nás vyřadí, tak jsme ho potkali znova. Nicméně jsme ho potkali ve finále a vyhráli jsme. Předtím jsme v semifinále porazili Manchester City 3-2, předtím jsme vyřadili Aston Villu 3-2, furt 3-2, 3-2, 3-2, 3-2. Až Barnley jsme porazili 2-1, Luton Town 3-2, kdo by to byl řekl, překvapivě. A tady jsme nastupovali a vyhráli jsme 2-1 nad Forest 1. To bylo hodně vyrovnaný, pro mě překvapivě, ale máme tady i FA Cup. A co je důležitý, máme i Carabao Cup. V Carabao Cupu jsme ve finále porazili Leicester 4-1, v semifinále jsme porazili Newcastle United v tom dvojzápase 4-2, předtím Stoke City 3-0, předtím Everton na penalty 5-4, jsme měli hodně na mále. A ve třetím kole jsme hráli s Derby County 2-0 a v prvním jsme asi nebyli. Ne, v druhém. Takže to je všechno. No a přátelé, samozřejmě jsme vyhráli teda evropský superpohár, 4-3 na penalty a teď co Liga mistrů. No, tak se pojďte podívat. Jak dopadla skupinová fáze, jsme teda rozbírali v polovině sezóny, že jsme tady do playoff, osmifinále. Osmifinále jsme hráli s Atletikem Madrid a já jsem tady myslel, že mě má šibne. My jsme totiž domácí zápas prohráli 2-0. A já říkám, teď běžel ten kalendář a já říkám, no to ne, no tak to je konec. No, neuvěřitelně se stalo skutečností, my jsme vyhráli na Atletiku 4-1, což znamenalo teda postup. No. Ve čtvrtfinále jsme hráli s Barcelonou, to jsme teda porazili celkem 4-2. Když jsme do semifinále a v semifinále jsme dvakrát porazili PSG, přátelé, a budeme hrát v finále s Realem Madrid. Takže jsme to dokázali. Vyhráli jsme Premier League, vyhráli jsme Carabao Cup, vyhráli jsme FA Cup, vyhráli jsme Community Shield, vyhráli jsme konferenční Evropskou ligu, vyhráli jsme Evropskou ligu, vyhráli jsme Evropský superpohár. Chybí nám jedna jediná poslední soutěž. Píše se 30. května 2026. Jsme ve vedení jakožto trenér Laurent Blanc Brightonu. Pátou sezónu a můžeme s Brightonem získat triumf v Lize mistrů. Pojďme se podívat, jaký tým bude nastupovat. Bohužel je tady obrovská tragédie. A to, že je zraněný Bissouma. Bohužel. A to je velký problém. Ono tam mít 90-kovýho nebo 80-kovýho hráče je velký rozdíl. Takže bohužel Bissouma, náš kapitán, hráč, který tady je od začátku, hráč Brightonu, tak ve finále Ligy mistrů nenastoupí, bohužel. Budeme tam hold muset dát Modera, takže ve finále nakonec toho Modera, kterýho jsem se chtěl také zbavit, tak ve finále musíme v tom zápase použít. Nejhorší ještě navíc je, že to je náš nejslabší střídající hráč, to je nejhorší pozice, na těch, že to mohlo stát. Kdyby se to stalo tady, tak máme Lampte, kdyby se to stalo tady, tak tam máme Trossarda, tady máme McAllistera, Morato, prostě ne, zraní se Bissouma. Takže to je prostě pech. Nicméně i tak Bissouma má 90. Přátelé, Sima 93. Almada 91. Damsgaard 91. Tonali 91. Williams nakonec 87. Vyrostl. Alexander Arnold 90. Ten teda u nás nějak nedostaje. Gomez 91. Kupovali jsme ho jako
jako 81. Timber 87, Kukura 90 a přátelé Goldman Sanchez 88. Velká pecka. Takže tady ten tým tedy bude hrát v finále Ligy mistrů. To je tým, který to dokázal, přátelé Brighton Albion. Tady to vidíte ještě celý shrnutý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hráčů na 90. 9, 10 jsou kousíček a další jsou tam a byli by schopni taky být asi slušných výsledků. Takže tohle to je tým, který to dokázal. Cesta ke slávě byla úspěšná. Myslím si, že jsme s Brightonem dokázali všechno možný. No a teď je čas nasadit sluchátka a zahrát si finále Ligy mistrů. Jdeme na to. No, než se pustíme do zápasu, tak hrajeme na Olympiastadionu. Rozhodčím bude Lutz Gersthofer. Hrajeme samozřejmě na legendární, dáme si 5 minut, to stačí. No a mohl teda, by se vám musí tady, musím moderno. Co mám dělat? Koho tam pošleme místo něj? Asi Mvepu. Nebo tam dáme Mvepu? Co? Jak jsou na tom? Mvepa je asi lepší. Dáme tam Mvepu. Moder bude střílet, když tak. Takže... žlutý dresy a bílý, možná to dáme nějaký jinak. Žlutý dresy a bílý jsou nebezpečně podobný. No. To uděláme. Takhle. To je asi nejlepší kombinace, ne? Tam by to... se moc by se to bylo. Tak jo, jdeme na to, dámy a pánové. Co je? Ono to asi chtělo možná změnit předtím na začátku. Takže... když to shrnu, tak asi pro vás takový závěr, který by z toho asi mohl být, co se týče těch jednotlivých hráčů, tak určitě se vyplatí pořídit si simu, budete ho brát, jak to tady je. Bude mít hodnocení 74, v momentě, kdy ho přeorientujete na hrotový útočníka, bude mít 76 a během 5 sezon je schopen dolezit někam 93, což je úplně brutální. Kdo se vám vyplatí, je Damsgaard. Damsgaarda můžete pořídit vlastně úplně stejně, zhodnocení 76. Levý i pravý kraj, zálohy taky. Máte kon 91, tuším, ty ceny jsem jistý, nebo 92. Vyplatí se Cucurella, má 80, taky máte kon 90. Goldman Sanchez. Goldman Sanchez, zhodnocení 77, teď máme na 88. No a Joe Gomez. Zdělka Ligy mistrů, budeme si ji poslechnout. Není to první finále s Reálem Madrid, i za Slávku jsme hráli s Reálem Madrid v finále. Tady je sestava, ukažte koho tam po těch letech mají. Courtois, Lenglet, Hernández, Bastoni, Mikel, Mount, Valverde, Ceballos, Rainier, Vinicius Junior, Rodrigo. Silný tým, tady ti hráči budou taky kolem 90 teď momentálně, to bude dobrý zápas. Bude hodně zajímavý. No a ještě jsem chtěl teda říct, že Bissouma by se vám taky mohl vyplatit. Ještě Bissouma, teda střední defenzivní záložník. Začíná s hodnocením 80, teď ho máme na 90. No. Williams ve svým podstatě taky. Williams se sem koupil, když měl hodnocení 71, potenciálně 86, na 88. A je mladionky, to by taky ty 90 mohl dolíst, si myslím. To je naše sestava, to jsou naši hoši, náš tým. Vidíte se, Abdallah Sima. Nějaký cestě ke slávě už jsem ho taky měl. Už nevím, ale to bylo možná v loni, to bylo možná z první Teslády v loni. Jdeme na to. Takže držte palce, přátelé. Nejhorší je, že je to o jednom zápase, který rozhodne o tom, jestli ta série bude úspěšná nebo ne. A ten zápas hrajete s tým, ze který jste neodhráli ani minutu. Já opravdu za ty týmy nehraju
až opravdu to finále Ligy mistrů a občas je to vidět v těch prvních minutách těch zápasů, kdy prostě mi trvá, než se s tím týmem zžiju. Dokáže Alexander Arnold vysat centříček, takový je dokáže, kurva, jak je dobrý. Trošku si ty hráče oťukáme. A... No. Vepu, to bude asi naše slabší stránka. O, oh, Albada! O, oh, první nebezpečná šance v 9. minutě, to nebylo vůbec marný. Škoda. Dobře, škoda se ten balon dostal Rodrigovi i tak, ale nedá se svítit. Teď jsem blbě vystoupil, to jsem neměl dělat. Oh, Valverde, dobře, tady je Tonali. Tonali nám tady dneska kapitánuje, dobře to teďkon zvládl, dobře rozehraný celkově, tohle to je dobře rozehraný. A na silu se ten balon dostal, Almada to ještě podržel. A to je dobrý balón! Hlavička Kurtua vyráží, to je škoda, už to vypadalo Almada, pošle centr do vápna. Tam bude Sima, ten umí hlavičkovat, běžte to dráška. Co je? Foul? Penalta! Přátelé, je tady penalta. Jestli to byla ruka nebo foul, ruce by měla být vyplý ve vápně momentálně, ale pokud se nepletu. To bylo asi foul, možná, nevím. Nicméně ten centrovaný balón se vyplatil, klepeme penaltu. A teď je otázka, kde je dobrý na penalty. Kdo si to postavil ten balón? Almada si ho postavil, to rychle projedeme, vypadá to, že asi to... No. Asi jo. Takže Almada... No. Ale je to gol! Vedeme 1-0! Courtois šel na druhou stranu a Almada tak neměl problém. To je dobře, protože po 4-3 hodinách natáčení už bych rád by byl konec, že by ideálně tady ten zápas chtěl vyhrát. A začínáme dobře, začali jsme aktivně. No, olympijský stadion v Berlíně. Je nám mohlo přinést trošku štěstí, ne? Co? 1-0. Vlastně to byla taková... No vlastně ne, předtím ještě zase třeba... Oh, dobře si má. Ještě předtím střela Almady byla nebezpečná, ale jinak to bylo opravdu reálně první větší šance, ale my zase dopředu. Tady je Sima! Tak tohle byl luxusní zákrok Courtois. Jak se to vysvětluje, když řeknu Courtois, Courtois nebo Courtoise? Nevím, ty byl Courtois, tak Courtois. Nebo budu říkat, že Courtois vytáhla skvělý zákrok, ale to byla krásná akce, krásná rána a ty byl Courtois. Krásně vychytal, dobře. Dobře, Real Madrid se nikam nedostává, to je podstatný, naše zahlava funguje dobře. Což je podstatný, že to bude asi opravdu náš nejslabší článek dneska. To bude muset být hodně opatrný a obezřetný. Dobře, Cucurella. A tam si, zase nabíhal Almada. Ten je v neustálých nábězích. Reinier posílá dlouhý balon, tam muset sprintovat Cucurella. Rodrigo země teď udělal malou holku a dobře Timber. Dobře Almada. Almada je všude. Výborně tekon Damsgaard. To bylo hodně obětavý a důležitý. Almada to zkouší. Pošle balon dopředu na Simu. Abdallah Sima ho docení 93. Nahrává! Gól! 2-0! A je to Williams! Tak to je paráda. 29. minuta utkání. Líp to ani nemohlo začít. Abdallah Sima. To je neskutečná rychlost, ale paní vidíte, jak se tomu stoperovi trhá. Tady, bajte se na to. Stoper bez šance. Dobře. A hlavně Sima už byl moc úhlu, takže poslala nahrávka a je to dobrý. A Williams dává gol, tak Williams se nám tady obděčil, za to jsme mu důvěřovali celou kariéru vlastně. Vlastně Williams byl jeden z těch prvních příchodů. Pět gólů dal Williams v Lize mistrů, to je slušný počin. Dobře. Výborné vystoupení stoperů. Bez nároku pro Real Madrid. Tohle nevím, jestli projde, prošlo Sima, dobře. Další balon do vápna, Almada, je to 3-0, dámy a pánové. Jako je pravda, že jsem asi takhle silný tým ve FIFA ještě neměl. Jako,
Měli jsme v cestě ke slávě týmy, kde jsme měli 90kový hráče, ale nebyl to prakticky celý tým, že by byl 90kový. Tady Real Madrid dostává na kokos. Krásná branka. Musím se pochválit. Paráda. Kurtová bez šance, tohle vypadá dobře. Škoda, škoda té premiéry, že to neklaplo o ty góly, tyjo. To je taková škoda. Když si vezmete, že hrajete takhle dlouhou sezónu, odehrajete prostě 38 zápasů a prostě z každý gól, no nikdy nevíte, kdy může nějaký gól rozhodnout, to je prostě neskutečný. Nicméně tady si to jako naše defenzíva, podle mě takhle sezónu defenzívu nikdy žádný fotbalový klub neměl a jdeme zase dopředu. Vůbec nestíhají Damsgaard, tady to další šance, je to... není to 4-0. Ale vepu dobře. Tady je Sima. Sima faulovaný. No proto. Bude za kartičku tohleto, ale za žlutou, protože rozhodčí to nechal dohrát, takže to bude žlutá karta. Ne, nebude. OK. Nicméně myslím si, že tohleto rozhodčí mohlo potrestat. Tohle bylo bez karty? Vole. Damsgaard kope. Tak pojď hochu. To bylo málo razantní. Nic. Naše neskutečně silná defenzíva opět sbírá balón. A opět jdeme dopředu. Damsgaard. Ty vole! To snad ne! Courtois na tyč, pak odražený balón, který dokázala defenzíva Realu Madrid odpravit. Nicméně... Real podle mě ještě nevystřelil na beránu, teď sklus, který jsme zpomalili ten postup, ale nestačilo to, ale tohle bude v pořádku, tohle se odpraví, to nalim. Almada, a je to konec poločasu, přátelé, po první půli bereme 3-0, je to úplně v pořádku. Takhle bychom si to přestavovali a klidně to mohlo být víc. Tam byly okamžiky, kdy to před bránou Realu Madrid ještě docela slušně hořelo, ne? A já jsem tady na tom starému podle mě nikdy nehrál, ještě když vidím ten tartan modrý vedle. Nebo ne tartan, ale... A i tam máte. 8-0 na střely. Celkem jednoznačný. Všechny naše střely letěly do branky. Všechny. Všech 8. To je hustý. Nemáme ani důvod někoho střídat, všichni jsou v pohodě. Krásně svěží. Jinak teda Damsgaard 91, když jsem na to předtím narazil. A Sima teda 93 momentálně. 93. To je hustý. On se prostě zlepšil o 20 klacků, ten týpek. Zase faul. Rozhodčí. Nechal výhodu, ale doufám, že tentokrát už toho bude karta. No dobrý, že nás ani nemusí tím pádem tolik mrzet, teda zdražení. A, dobře. Dobře, Kukurela. Zranění by se mi, protože... ten zápas je celkem jednoznačný. Jenže když i ti hráči, já když na ně přepnu, to je taková rychlost. Když to třeba porovnám, když si vezmu, že musím hrát třeba, jo dobrý, žlutá karta zpětně, když musím hrát třeba bankrot za strachovalý Kolín, který mimochodem sledujte, ten bude mít ještě zajímavý vývoj, mám předtočeno, je to docela slušný, tak tohle to je docela zásadní rozdíl, no. Dobře. A jdeme zase kupředu. Hele, a William si tady nabíhá, dostane balón. Podaří se dobře zpracovat, William si to zkusí teďkon vypálit. To bylo, jo, tady ještě jednou. Tak tohle se nemusíte vyhodnocovat, ne? Wow, gól nevstřelen, kdo by to byl řek? Je to půl metru od brankový čáry, problém.
Já ani nevím, jestli budem někoho střídat, jestli tam je někdo, koho bychom si chtěli dát do hry. Plně mi nikdo nenapadá. Já bych tam McAllistera, když vidím Almadu, jak hraje, tak mi je to líto udělat. A hlavně není konec, dobrý. Real už střídá. Tady už to. To už nevydržel. To je Odegaard, ne? Jo, je to Odegaard. Ah, tohle nevyšlo, ale Lenglet nám to tam zblokoval. Nicméně tady je Mbappé, pojďte sem Mbappé, tady, ou. Tohle se úplně velmi sebe nepovedlo. No, hlavně není konec. No, FIFA dokáže být docela zrádná. Obzvlášť od té legendární a ultimátní, ta ultimátní obtížnost, to je jako úplně nesmysl, to je prostě jako masakr. A tady ta legendární jako občas taky dokáže docela slušně zradit. No, pozor! To nám o tom mluvím. Dobře, Sanchez. Vychytal tady ten střelecký pokus. A nemůže Tonali takhle prohrát hlavičkový souboj s Viniciusem. Ono by to teda letělo asi vedle. Ale Sanchez zjistil. Což schvalujeme, to je v pořádku. Stepien. Už je hodně pozdě. Už na mě jde únava. Jsem rád, že jsme ten zápas rozhráli také dobře, že se takhle nemusím stresovat. Že můžeme hrát v klidu. Ale ten druhý poločas je pravda, že ta hra je mnohem vyrovnanější. Pozor. Se musí zvládnout, ale Cucurella jenom na Mounta, Mason Mount. Zase prohranej souboj, ale dobrý. Tohle to má Sanchez. Ježišmarja. To bylo jako kuželky. Nicméně dobrý. Pěkně rozehráno, ale vidím se v offsideu. Hochu, to si musíš pohlídat. No teda, ale milimetrovej. Tady u toho začínám zívat. Nejhorší je, že tu cestu ke slávě vždycky chci dodělat celou, protože znak je sklerotik, že já pak, když se nenapíšu, co jsem dělal, tak pak zapomenu, co jsem chtěl třeba udělat. Takže tu cestu ke slávě vždycky točím na jeden zátah. Bez pauzy. Večer jsem si dal u toho. A teď výborně Gomez, ještě vyveze balón. Pecka. To je pecka. Pecka, centr, tam bude Sima. A dobrý pokus. Sima to zkusil levačkou, výborně si pokryl balón, to je paráda. To jsem si všiml už minule, jsem se Simou hrál, že má neskutečný krytí balónu tady při těch odražených míčích, že jako dokáže velice dobře zpracovávat. Valverdina, Odegaarda, Odegaard na Mounta. Jako, ale Real má silný tým, to jako nejsou žádný nazdárci. Ale prostě evidentně máme tým silnější. Většina cest ke slávě byla to finále, byl nervák, často to dopadlo až prodloužení. Almada skvěle, tady je Sima. No, OK, bylo to o balon. Ale byla taková jako hodně vyrovnaná a tady ten zápas, no ve svý podstatě on ten druhý poločas je vyrovnaný, ono nebej tý první půl hodinky, tak by se asi hrál zápas vyrovnanější, ale tady už je dávno rozhodnuto. Dobře Gomez, ale Vinicius Junior dostává na balonu, ale výborně i Williams teď se zapojil do defenzívy, podržel Alexander Arnold, výborně to naši hoši zvládli vykombinovat a jdeme kupředu. Sima. A není asi do tupaně kam spěchat, tohle vypadá moc dobře už, přátelé. Je to... Je to nějaký těžší ty druhý půly. Víte, nakonec jsme to zvládli bez střídání.
že 90. minuta, tak chtělo by to s čistým štítem možná odsaď odejít. To nebude v pořádku, to nebude taky v pořádku. Amada už toho má dost, ale ještě nahrává Damsgaardovi. Damsgaard jsme si skoro v tom zápase neodzkoušeli. No je to konec zastaveného času, tak je to tady, dámy a pánové. Povedlo se. Získáváme s Brightonem triumf ve finále Ligy mistrů, porážíme Real Madrid 3-0 po té silné první půlhodince. Hodně asi ta penalta udělala v té 16. minutě, teoreticky. Nicméně velká radost našeho týmu, to je jasný. Takže jsme to dokázali, dokázali jsme vlastně s Brightonem vyhrát všechno, co šlo. Nic jiného se vyhrát nedá, bohužel mrzí mě ta obhajoba. Teď jsme vlastně dvakrát skončili druhý v Premier League. Nicméně i tak si myslím, že skvělý úspěch, cesta ke slávě byla úspěšná. Budu upřímnej. Myslel jsem si, že to bude malinko těžší. Ve svým podstatě tady ten tým úrovňově byl schopen tu ligu mistrů vyhrát už v loni, si myslím. Tam to bylo nešťastí, jsme nepostoupili dál, myslím, že už tam to šlo vyhrát. A jak jsme zase aspoň něco posílili, nicméně ta první sezona byla nejnáročnější, bylo nejtěžší, protože tu první sezónu jsme dokázali, to bylo nejdůležitější, tam jsme skončili 12, ale hodně jsme byli na sestu. Pak bylo to 7. místo a pak druhý, první, druhý. Takže myslím si, že je slušný. Takže vzhledem k tomu, jaký jsem vám dával typovačky, jaká cesta ke slávě teď bude, jestli tady bude pár zajímavých nápadů vlastně, jaký cesty ke slávě ještě udělat, takže určitě budou další. A určitě bude Plzeň, to jsem vám slíbil, to bude 100%. Vzhledem k tomu, že dneska byl jmenovaný nový trenér Manchester United, tak uděláme určitě i to. Tu už chystám dlouho, akorát jsem čekal, co se v Manchesteru bude dít, takže to uděláme s aktuálním trenérem z Ajaxu Amsterdam. Uděláme asi další cesty ke slávě, líbilo by se mi Everton s Lampardem, možná něco vymyslíme. Takže pište mi i vy, jakou cestu ke slávě byste třeba chtěli, ty cesty ke slávě jsou strašně populární, každá má kolem 5-6 tisíc lidí. Takže pokud se vám dnešní cesta ke slávě líbila, nezapomeňte dát like, tak je odebírat můj kanál, povolit si oznámení, psát komentáře. Můžete mě podpořit i koupit permanentky, to mě podpoříte finančně, to budu moc rád. A já se na vás budu těšit u některého z dalších videí. Mějte se hezky. Hezký den, doufám, že se vám to video fakt bylo. A ahoj.